Takže můžeme začít? Tak jo. Tak. Jo. Tak, já vás tu Ano, vítám Varane. na streamu. Akorát, jestli Kevin počítá s tím, že dorazí ještě Martin časem. Že to setko beží, jo, beží. Nevím. A jo, v pohodě, já s tím počítám, já to jak tak osím, upravím, pohoda. To není problém. Tak jo. Tak panstvo. Já vás vítám na našem vánočním one-shotu. Už jak název napovídá, budete hrát za partu goblinních výrostků, nejlépe puberťáků a jedno malý nedonošený dítě, který dělá akorát ksichty do kamery. Tak to je popisek teda. Ano, ono to k němu docela sedí. Veď, Ahoj, Joke. pivo. Doufám, že to setko Zňuňánek. bezi fajn. Zňuňánek, přesně tak. Nemáme přímo hru, takže musím Přistupujte k tomu, trošku že to je vánoční improvizovat, jo? speciál, je to spíš taková sranda. Je to Je to sranda. hodně velký RP, že ty postavy jsou většinou tak napsané, i ty postavy, které když někoho potkáte v té vesnici, tak to je to samý. Nedá se umřít, vždycky vás to maximálně jenom vyřadí na chvíli. Je to takhle s vámi udělaný, nebude to žádný krvák, protože to je vánoční. Jídlo vás doléčuje, takže když budete nějak zraněný nebo něco se stane, tak si můžete sjíst jídlo a zase vám to vrátí životy zpátky. A to je asi zatím pro ten začátek všechno. Budeme se mu do toho pustit. Jo, tam ještě jedna věc, že ta hra bude přesně dlouhá 3 hodiny a vy dostanete nějaký seznam věcí, který musíte přinést a musíte to stihnout za ty 3 hodiny. Jo, a bude to tak, že vlastně teďko se bude začít se stmívat, vy vyrazíte do té vesnice a potom, až se bude rozednívat, tak to bude po těch 3 hodinách. Takže některé věci, jestli se budete s nima hodně zdržovat, tak potom podle časomíry uvidíte, jak vy na tom jste a co vám ještě chybí. A potom to po případě můžete trošku zrychlit, abyste to stihli všechno. Jo, takže se nám nestane, že budeme hrát 4 hodiny, protože vy za 3 hodiny, když to nestihnete, pak jste to prostě nestihli a goblinní lord nebo goblinní král z vaší jeskyně se o to postará, abyste si našli jinou vesnici, teda jiný nějaký, kam byste složili hlavu. Tak jo, tak začneme jako takhle. Jak jsem říkal, vy jste banda výrostků, samozřejmě jako všichni puberťáci, ještě goblini k tomu, děláte hrozný brejgl v jeskyni. Nežijete tam sami, žije vás to samozřejmě mnohem víc. A jednoho dne, je to zrovna den před štědrým dnem, si vás zavolá goblinní lord k sobě a je hrozně naštvaný. Klidně si teď můžete rozmyslet, co jste mu uprovedli, jo. Jestli máte nějaký nápad. Jo, a ještě po vás budu chtít, hoďte si 1K10 každý. U sebe nebo tady online? Tady jedno, klidně u sebe. No, já nemám kocky, takže já si to musím hodit online, jediné. Tak si to hoď online, to je celkem úplně jedno. Jestli si to hodíš před sebou nebo to já nebudu řešit. Sedm. A Varené, Jest. ty máš 6. Ty jo, jste si to Já mám krásně kolik to. kostky. Jste si to ale krásně to. Já to hodím, já urobím ještě jednu takovou změnu. Ta mapka, tím, že jsem to nastavil na Discord, to nebude úplně ideální. Jo, tak to by to bylo prostě ideální. Tak, dobrý. My se jinak pohybujeme v této mapce, pokud by někoho zajímalo. Aha. Přesně jo, přesně tak. A ta mapka nám bude stačit po celou hru. Tak jo, on si vás zavolal a je hrozně naštvaný. Jo, vy tam stojíte před ním. Vidíte takový jako fakt jako obtloustlýho goblina s takovým žezlem. A vy, já už jsem vás tolikrát varoval. Tolikrát. A vy
Jste neponoužitelný, vy jste fakt úplně nejhorší, co jsme tady kdy měli. Ale já vás naučím. Já vás naučím. Tak, vy mi přinesete věci, které já potřebuju. A jestli mi je do rána nepřinesete, tak si tu hlavu složíte někde jinde. Nějaký jiný vesnici klidně. Nějakou jinou noru si najděte a tam přečkáte celou zimu. Je mi to úplně jedno. Vy budiš ničemové. A dávám seznam. Mm-hmm. A na tom seznamu máte, že on chce donést dvě peřiny, čtyři polštáře, jednu čokoládu, jednu hračku a župan. Jeden. Jeden župan. Jeden kožich. A konvici. Jednu? Jednu. Okay. Já to mám zapsané samozřejmě. Profesionálně, vůbec se nepíšem do poznámkového bloku. Kdo má z toho obviní? Tak jo. Takže tohleto mi přinesete, slyšíte? Vy otrapové jedni. A měli byste vyrazit. Čas vám běží právě teď. Zas bude noc. Mhm. Tak a vy se můžete sebrat. Vás doma je vyžené z té jeskyně. Víte, že venku je zima. Je napadlej sníh. A lehce sněží. Mm-hmm. Jo, máte tu tam takovou dobrou půlhodinku cesty. A pak se vyškábete do takového kopička a dojdete k té vesnici. Vy už jste v té vesnici párkrát byli, protože samozřejmě se tam chodí často na lupy. Něco uzmout. Je to taková vesnice, bohužel je první na ráně, že jo, když je to tak blízko. Mm-hmm. A berte to tak, že v té vesnici máte nějaký baráky, ve kterých se bydlí, máte tam obchod, máte tam hospodu, máte tam stáje. A to je tak asi jakoby všechno. Víte o tom, že starosta kvůli tomu, že se tam ztrácí věci, si najal dobrodruhy, který tu vesnici hlídají. Pro vaše to, já jsem se snažil přes Midjourney jako do té mapy narvat strom doprostřed vánoční, ale Midjourney mi za celou dobu nevyhověl, takže si ho tam představte, uprostřed té vesnice je takovej pěkný vzrostlej vánoční strom. Ozdobný. Jo, alkohol se dá čeky. Tak si to myslel? Cože? Tak si to myslel, že uprostřed je stromček a tam jsou pod ním dárčeky, jo? Dárčeky tam nejsou, ale stromček tam je. Ach jo. Já představuji vás. I se zdobama. Mm-hmm. Takže a teď je na vás, co vy budete dělat. Jestli chcete nějaký jakoby rozmístění na té mapě, tak když se podíváte úplně ten baráček vpravo nahoře, tak tam je krám. Je to nějaký jakoby smíšený zboží, má tam nějaký věci na vybavení pro dobrodruhy, nebo jako dobrodruhy pro běžnou potřebu. Mm-hmm. Pak úplně ten barák dole, co je takový ten rozplizlej širší, tak to je hospoda. Mm-hmm. Barák, který je takový jako vyšší, celodřevěný, je tak jakoby v levý straně uprostřed, mezi na to horní věžičkou a tím menším barákem pod ním, tak to jsou ty stáje. Mm. No, máme nějaké peníze? Já se opýtám na hůváta. Nemáte žádný peníze, na co byste goblini, nepotřebujete peníze, si stejně všechno ukradnete, co potřebujete. Jo, takhle, dobrá. To jako goblini a peníze, to je úplně... Goblini a peníze, pojedná se největší hlupost. Co by si s tím dělal, tyjo, s tím se maximálně hraje tak čára, jako u vás v jeskyně.
No a v těch ostatních barákách jsou určitý nějaký obyvatelé, který tam bydlí, buď nějaký rodiny, starosta, důchodci. Takže úplně na vás, okay, kde začnete... A těch dobrodruzích, že jo? Cože? A těch dobrodruzích víme, že? Že tam se někde pohybujou. Vy víte, že se tam někde pohybujou, no. OK. Ale ono teďko tak jakoby sněží. Tak. Není úplně zase taková jakože jasná viditelnost jakože přes celou vesnici, jo? Takže jako vy jste trošku krytý tím. Jestli se bojíte nějaký stop, tak ty stopy sice po sobě zanecháváte, ale tak jako do půl hodiny jsou zasněžený. Mhm. Takže na vás, kam se teďko nachomejtnete? Tak, pánové. Nějaké nápady? No, asi a by ne, se... nejdeme jíst. Tak bychom se si pozvat do toho zmíšeného zboží. Možná tam budu mít něco, co potřebujeme. My můžeme prostě poprosit. Kdyby to bylo tak lehké. To si znáš. Jako děláš prdel, ne? Ne. Zdyb tak jako koukne na ní těma očkama. Jsi zipe? No. Já ti někam hodím. Nehodíš. A Zdyb mu vleze na záda. Okay. A jo, vy ho většinou musíte nosit, protože z vás jako nejpomalejší je to spíš takový jako takový goblinní batole. Aha. Kde jsme zhruba v rámci té vesnice, prosím tě, žovláku? No vy si můžete vybrat, můžete přijít z jakýkoliv strany, jaký chcete. Je takhle. Mě to celkem jedno. Tam můžete s tím, že tam jde taková jakoby silnice od spoda, je takový esíčko, který vede nahoru jakoby k té obsluze a pak z té obsluhy ještě vede taková jakoby vyvýšenější cesta, doleva k takový jakoby věžičce a tam to vede k tím stájem ještě. Mm-hmm. Ale můžete si přijít kam chcete, to je čistě na vás. Kam se vyškrábete a kde budete chtít začít? No tady se na to podíváme. Tak to zní, že cílem bude asi nějaký domeček. Mm-hmm. Tam by mohl být Čecha. Yes. Já bych se vyšel do toho zmíšeného zbozí. Jednoduché. Tam už to pro nebudou polštáře a peřiny. Ale tam možno bude dát co jiné. Co potřebujeme? Samozřejmě vy vidíte, že sice i když padla ta tma, tak jak je tam všude ten sníh, tak je tam jako vidět. Mm-hmm. Jo, je nějak jako vidíte, na tom sněhu se většinou dá pohybovat i po tmě. S tím, že každý barák většinou je nějakým někým jakoby obydlený, ale třeba u toho smíšeného zboží třeba ve spodce vůbec nesvítí a svítí se jenom nahoře. Takže jenom řekněte, kam chcete, co chcete jí prozkoumávat, kde chcete začít. Od toho se musíte odpíchnout a... Dobře, tak já to nechám... Že stejně prolezete minimálně 3/4 té vesnice, vy prolezete, jako než najdete všechny ty věci, jo, takže... A úplně, tak... bych se tím jako... Nezdezoval, chápu. Nebál bych se toho jako, jo, chápu. Takže... Dobře, tak já dám na skupinu, okay. Kde pověš, že jdeme, tak já jdu s nimi. Tak jdeme někomu pro Perinu. Tak někomu domů. Poprosím. Dobrý den, dáte nám peřinu a máte sklep a mohl bych to vidět. Jo, až neuvidíme, už ho nikdy neuvidíme. Vidíš, můžeme se ho zbavit takto. Budeš ale se mnou, protože ty budeš mě nahy. Jo, Vásil, jo, tak jo. Když ho necháte na zemi, aby jel za váma, tak vidíte jenom prostě, že se něco noruje sněhem. Mhm. Jo, protože v tom celý zapadlej, takže ňuňánek to je jako ten jedině, jako že by takhle zleze po štyrech tím sněhem a brodí se, jo? Okej, chlapu. Chlapu. Tak... Tak kam jdem? Jenom hodně někam na zádech, ne? No tak to já se ještě hod tím
tím obchůdkem, ne? Tam by mohly být třeba ty hračky, nebo možná ta čokoládě. No, o to jsem mluvil, že by to možno mohlo být. Někdo někam napsal, co máme všechno přinít, jo? Jo, já tam mám dvě pejny, čtyři postále, jedna čokoláda, jednu hračku, jeden zupan, jeden kozík, jeden a jednu konvicu. Mhm. Jo. Peřiny by jsme dali říkat o někoho doma, minimálně tady ukrást. Jasné, ale já bych začal prostě postupně, víš co. Bo jak se ho zdejíme a každý si pojede svoje, tak nám to zabere možno kratší dobu, ale... Já jít sám úplně nemůžu. No to ty ne, no. Ty se ztratíš, ale... Ne, tak já jsem... Jako Barto z Nikole. My tě prohodíme oknem obchodu a tebe nikdo neuvidí. Jo, vlastně. A i když by mě uviděl, tak já na něj udělám oči. Ten člověk mě ještě dá lízátko. Vlastně. A dám mi hele, dáme, urobíme plán, pojďme ho hodit do báku nějakého. Tady jsem ho prohodil. Takže. Já jsem otevřený všemu, jenom čas vám běží, jako víte. No, běží nám čas, Petr, my to tu zdržujeme. Když to nepřinesete, tak já jsem ten poslední, koho to bude mrzet, takže jako... Asi tak. Pohodě. Já tím mapě jsme teďka, ono takový jako... No, furt na té stejnej, na tom... Na té zasněženej dědínke. No to já vím, ale no to je jedna mapa, že jo, ale jakože, no to je no. No, je to mapa, to je jediná mapa, co máme, tak se s tím změl. Jsme si hodně vládně značí pro orientaci, to je, abyste viděli, jak to tam je, jako, takže. Jasné. Okay. No. Tak. No, tak po mě někam teda. To hračkářství si říkal, ne? Nebo No, s osmyslným zbozím. Hračkářství. Tak jo, teda, tak vstupujeme Dnuka. Uvítá nás někdo? Monty a ten chtěl pořád do cukrárny, jako. Tam cukrárna byla, ne? Ne, tam není cukrárna, ale on tam pořád chtěl do cukrárny, že? No veď. Hele, takže jdete jasně. Teda do toho svýšeného zboží, jo? Ano. Jasně. Když to obejdete, tak zjistíte, že svýšený zboží má vstup zezadu. A má dveře a ještě zepředu má dveře. Okej, já povím své párte, že pokud nám nic nedají, že já se dostanem za dom, Nuka. Kusím. Kusíš vedním dveře? No, to prý najhoršom. To je najhoršia možnost, chápeš? No, proto zkusíme po dobrém a potom to půjde po zem. No, že skočil na záda k němu. A byl jako vepředu. A tam na koho? Musíš se vyjadrovat, na koho skáčeš. Jak jsi mi na to postala, počkej. Moja se volá Dejr. Dejr, tak na Dejra. Ano, splýmáš. Jo, skočilo. Tak jo. A jedna, ti to je jedno, jestli na to skočil nebo ne. No ne, no, já jsem rychlý, takže mně je to jedno. Každému je to jedno. Takže že bych skočil sám na záda sobě, možná mi to nebylo jedno, ale... Asi ne, asi to by nikomu nebylo jedno. Dobře, pokračujeme. No. Tak vojdeme Dnuka, no máme před nimi dvámi. Je tam někdo, kdo nás privítá a tak? No, když chceš vstoupit třeba před nimi dveřmi, tak zjistíš, že jsou zamčený. Aha. A za dne dve? Protože už je noc a už ten krám neprodává, takže tam zamkli dveře. Mhm. Se tam musíme vloupat. No dobré, tak to pojde pozrom, no. Tak já jdem ku zadným dveřám. Zkusím použít teda moje pazáty jako šperhák. Ano. A zkusím prostě odomknout dveře. Tak jo, tak si hoď na odemykání. Jo. D10, albo? Jo, jedna D10. Tomu si příští obratnost. A možná tam máš ještě nějaký odemykání zámku. No já se poznám na ty bonusy, no. Mechanika, plížení... Chceš tam tu říct aspoň nějaký vtip, když u toho co otevíráš? Jo, jasné. Jo, něco o tvojí mámě. No, to jsou nejlepší vždycky. Já si myslím, že... Máma je tak tlustá, že když jde do kina, tak sedí se všema. Prese. On, ty, já nemusím vám vtipy.
Aha, já jsem byl mutnutý, pardon. Já jsem se mutal. No, samozřejmě, takže já si dám teda to to je mechanika iba asi však. No, můžeš mechaniku, no. Ok, tak plus jedna. Musíš tečku. Tečku? No, jen lomeno nějak funguje, jenom to musíš vybrat. Tam. Tak? Či to znovu? Čiže to píše tečka 1D10 a ono ti to hodí. A nebo můžeš napsat tečka 1D10 plus nějaký číslo. Ještě raz, jak jsi to povedal? Bodka. Mhm. Bodka 1D10. No. A ono ti to hodí. Tak? Nehodilo to. Tak já musím asi dát plusko, dobré. No musíš dát plusko, no. Jej, 9. Ty vole, dobře ty. Tak to ti bohatě stačí. Zase ani nemusíš tam nic přičítat. Nebo jakože jsi přičítal tu jedničku, plus ještě obratnost, to máš určitě vyšší. Obratnost mám, jo. Jo, akrobacie 3. Mhm, tak to nebudem ani přičítat. Ale takže si se to doma to odemřu. Mhm. Šťoural se tam tím prstem, až to cvaklo. Mhm. A otevřel si zadní dveře. Mm-hmm. Nahlídnete dovnitř a koukáš, že to je dřevník. Je tam spoustu různých špalků, dřeva naštípanýho, je tam taková ta koza na řezání dříví, pila, sekera a takový obrovitánský špalek, na kterým se to všechno štípe, to dříví. No to pošilá, tady jsme špatně, tady není žádný. Tady jsme špatné, asi tak si to vravím. Lesk, Kevin. Ty jsi až prděl, ne? Ty jako, ty vyráš první dveře? Lesk, ty vole. Tak dík, no. Já za to nemůžu, to tvoja máma mi poradila. Já ti dám můj mamu. Ty, neskoušej to. To máš proč? Ale kdy otevří ty správný? Tak idem teda ku predným dvěma a zkusím to znovu otvojit. Tak já se zase hodím. Já se prostě neponaučím z toho. Bodka. Já vím, ale já jsem dal plusko. Já jsem nedal plusko. Plus jedna, když tak. Lomeno jedna, to je, to vydělíš jednou. Tak pardon. 7, ještě mám. 7. Bude to stačit, ale? Jo, to ti taky stačí. Tak jo. Tak zase to můžeš žoureš. Čuráš tím tvým nechtem. Ozve se cvak. A dveře jsou odemčené. Ej, a to já co tam je zase. Já doufám, že to už nejsou spadne dve. Ďakujem. No a co tam je? Doufám, že jsem to jasně o tom kosu dve. Dveře se odemknul a co děláš teďko? No, vkádám mnu, pozorám, co tam je. Otevřeš dveře? Mhm. Ty chvíli, jak otevřeš dveře, tak slyšíš jenom cink, cink. Ty vole. Slyšíš, že nahoře je takovej zvonek? Jděte pryč, já to vyřeším a nechte mě tady. Tak jo. Nechám tam teda. Tak. A odkážu. Tak vidíte, jak najednou, jak tam vevnitř, jak tam vede nějaký schodiště nahoru. Tak vidíte, jenom se osvětlí to schodiště. A slyšíte jenom, halo, je tam někdo? Halo? Halo, já jsem tady, já jdu nakupovat. Ale krám je zavřený. Aha, ale máte tu otevřeno. Ježíš Maria, to jsem asi zapomněl zamknout. Aha. Tak vidíš, že tam se jako pomaličku jako dolů tam jako schází postava, která drží v ruce svíčku na takovém jako podstavci. Nazdar, Marťasi. Dobrý den. Zdravím. Zdravím. Ahoj. Hele, právě teďko přepadli hrozně surovým způsobem jako obchod se smíšeným zbožím. Jo. A snaží se ho vyrabovat. Dobrá. Toho jde vyrabovat.
Můžu se v mezičase, co se Niňánek tam snaží komunikovat, proplížit někam k blíže, tak někam mezi regály? Nebo to vypadá jako taková, samozřejmě, kde máš pult a ty jim říkáš, co chceš? Ne, máš tam ten obchod, když se chceš víc ho prohlídnout vevnitř. No. Tak vidíš, že tam máš klasický pult, zatím jsou nějaký poličky a zároveň tam jsou ještě regály. Naskládaný. Jo. Takže se dá schovat jakoby někde v tom prostoru toho obchodu. Určitě. To bych přesně chtěl, tak aby jsem dosáhnul kijem někam do prostoru, kde byl Janek. Můžeš ho praštit Janka, já to nechám na tobě. Janka ne, cílem je praštit toho, až přilazit to, co se bude zajímat o Janka. Jo, dobře. Tak uvidíme, víte... když to nebude po dobrém, omráčíme ho po zlem. Dobře, dobře. Tak jo, on skáčí pomalu dolů a... A vy jste kdo? Taky se svítí tím, jako tím světýlkem. Taková spíš, jako to je spíš taková bludička, než jako nějaký zlepší světlo. Mm-hmm. No, já jsem tady přišel k nakupovat, ale... Já bych chtěl třeba peřinu, mě zima. Vy si chcete koupit peřinu? No ale ty už jsou vyprodaný. Teď je zima, všichni už si koupili domů peřinu. Aha. A počkej, tebe... On tak na tebe kouká, jakože... Co tady děláš, malej? No mě poslali nakupovat rodiče. Kdo jsou tví rodiče? A to je k tobě blíž. No. A vidíš, prostě on přijde blíž a jak tebe kouká. Ty jsi... Goblin! No. No, pohleje. To je na tím. Nemůžu ho zkusit nějak jako tím, že jako roztemilej, nějak jako přesvědčit, aby nedělal žádný rambajs. Jako... můžeš, ale on na tvoje nic nereaguje. Ale... No, protože dostal po hlavě a právě tam teďko lehnul a leží tam na zemi. Ano, Matěj, ano, Matěj, to je efektivné. Já vidím, jak ho... Dobrá práce. Děkuji. A mě nepochválí, já to bavím. On spinka, nechám ho spinkat, jo, takže pojď. Tak jo. A jdeme hledat. Peřinu. Ty peřinu, ty polštáře, já hledám čokoládu. A ty, Monty, hledáš hračku. A jestli jdeš čokoládu, jaký jsi žer. Aha. Tak jo. To nějak... ti úplně nezručím, ale můžu po sebe pokusit. Mě měla tak se pohli. Vyšplhat po schodech nahoru, kde by mohli mít peřinu. Aha, když vyšplháš po schodech nahoru, tak se ocitáš v místnosti. Vidíš, že to je taková jako skromně zařízená místnost, kde tam je postel, má tam nějakou malou kuchyňku a nějaký křeslo a pár kýžek. Na té posteli je samozřejmě polštář a peřina. Co všechno potřebujeme? Polštáře, peřiny i knížky nějaký, ne? Ne, knížky nepotřebujeme. Ne, knížky ne. Knížku ne, konvici hledáme. Konvici, jo. A župan. A kozich. A koši. Takže konvice tam je na tím, na té kuchyňce? Tam nevíš, ale jsou tam hrnce. Hrnec nestačí? Ne. Ne. Konvici. Jenom konvici. Tak já se půjdu taky, teda hele, pozvač. Mám tady polštář a peřinu. Okay. Nevím, jako by si to zobrala. Jinak, co se týče toho krámu, když to tam prohledáváte, hoďte mi na postřeh. OK. Ty, co prohledáváte ten spodek. A to je D1? Desítka na kostce. Na postřeh, tak jo. Takže... Varen, ještě, že tě známe a nikdo ti to nevěří, prostě víš co. Jako... Yeah. Co si to klidně ukážu, já Takže mám si hodit D10 a... Plus to jo, co mám do postrahu teda. Ano.
Okej, okay, tak hádžu. Postřecha inteligence se ti přičítá. No, inteligenci nemám, takže to nic. Chyba dělej je 9. 4. Ty vole, my jsme si hodili rovnako, jojo, ty vole, fakt. Úplně same. Jojo, ty jsi zatím nahoře, ty se tam vlastně tak jako si tam táháš tu peřinu a snažíš se vylézt na kuchyňskou linku, aby si se podíval, jestli tam je vůbec konvice. Každopádně, Lia je z vás úplně nejbystřejší. Prohledá tam ty regály. Víš, že tam je spousta vybavení, že tam jsou i nějaký voleje, jsou tam nějaký, jako nějaký oblečení. Je tam hodně jako nějaký provazy, sekery, všechno, co tak jako potřebuješ pro takový chod vesnice. Ale ty jsi našel něco zajímavějšího, našel jsi sánky. Máme za něčem odvíst. A jsou to sánky pro 4. Plyjeme se. Náhoda! Yes. Naštěstí, my jsme vlastně jenom 3 technicky, protože jsem... Jo, ty si tak máš, ne? Ale já bych ti tam nezapomněl. Že Monty bude za 2. Jo. Dík. Tak Monty půjde pěšky. Jo. Monty ho bude táhnout. Ale Monty to bude táhnout, právě. Sáňky si připravím ke dveřím. Mm. Tím provazem by jsem strašně moc chtěl si taky jsou připravit k těm sáňkám. A zajímá mě to oblečení. Co tam je za oblečení? Jsou tam různý suktě, košile. Zahazuju, co nepotřebuju. A když se tam dobereš, tak tam nacházíš 2 kožešiny. Kvělý. Tak ty bereme. Někdo teda, co máme vzít, já teda napíšu do chatu a pak to tam budeme upravovat, aby se to viděl, že nic společně. 2 pejny, 4 postále, 1 čokoládu. 3 poštáře, 3x poštář. 1 čoko, 1 hlačka, 1 zupan, 1 kozích a 1 konvicu. Stíháš? Či mám kusok pomalšie? Já tady zapisu. Je. Takže čokoláda, hraška, župan, kožich tam byl, že jo? To všechno bylo jedno, a potom tyhle věci. Ano, a potom konvicu. Kožich, jednokrát konvice. Je. Tak, a zatím máme jednakrát jednou peřinu. A z té postále jsem vlavel. Nevím, proč jsi napsal 3. Jo. 4 potřeba, nebo jsem. Ano, 4. Ok, tak a tam byl jeden poštář, ne? Na tý posteli byl jeden poštář. Jo, no, tak si. Jedna peřina. Takže si to ovno odčítal, jo? Chápu to, bude. No, já to tam tady napíšu. Ok. Napiš. Okay. Hraška, župan, koží, konvice, to je co tam zatím nevíme, jestli jsou. Tak. Máme kožešiny akorát. A Martina, ty seš co za tu postavu? Já jsem Monty. Ty jsi Monty. Dobře, Monty. On je ten, co nám všechno bude vyjedat. Ty jak jsi tam dorazil jako poslední, tak když jako trošku naseš, tak jak jsi měl ještě tady jako ten nos nepřišel, tak cítíš kouř. Kouř, jo. Zajímavé. Když se tam tak porozhlídnu, co teda vidím, abych si to nějak tak sumarizoval. Vidíš, že tam... Jdeš potom a vidíš, že se začínají rozhořívat papíry v nějakém regále, protože se tam zakutála hořící svíčka. Mhm. Je tam něco, čím by se to dalo uhasit, nějaká voda nebo nějaká deka, čím by se to dalo přikrýt? Ale to ty úplně nevíš, protože jak hledáš něco, co by se ho přikrýt, tak si našel pytlíky s bonbonama. Aha. Tak to si asi jako dám, no. Jeden setko zje, to je hrozné. Vlastně více mé, prostě nějaký hořící papíry tě vlastně teďka vůbec nezajímá. Monty, to jsem máš. Nič.
To se žereš. Furtě se žereš. Ale ne furt. A do toho se cpe bombónama. Našel jsi něco, co jsme potřebovali? Už vidíte i ostatní, že se tam začíná rozhořívat jeden regál. To spravíme, hoši. Necháme to tu holit. Já jsem pořád nahoře a nevím to. Ty zkušte někdo pro Mrňouse, prosím vás. Jo, tak já jdu holit teda, pomalnou se. Spravím tými schodami, beru ho na záda, i stopejnou a... Tady je ta vaše pozdína a pošta. Pošta. Jo, děkujeme, dobré, beru tě. A není tam konvice, já tam nemůžu vylízt. Počkej, já se pozorujem, vidím konvici. A... Jo. Počkej, a je tam nějaký jakože kohutík, do kterého by se jako, z kterého by se dá napustit voda například? No má tam, v jednom tom hrnci tam má rozpuštěný sníh, no. Jo, tak zoberem ten hrnec s rozpustěným sněhem. Zjdu dole i s Nunánkem na sebe a hodím ten rozpustěný sníh na ten oheň. S tím doufám, že to uhasím. Jasně, umlátíš ho Nuňánkem, ten oheň. Ne, s tou konvicí. Ne, já vím s tím rozpustěným sněhem, ty ma nepočuváš, co povedal s tím rozpustěným sněhem. Jelikož nemáme Nuňánka po ruce, tak to umlátíme nějakou tou kožešinou, kterou tam máme. Máme dvě, tak tu jednu obětujeme. To se vám za chvíli podaří. Máme kožištinu, to se počítá jako kožich. A věď, já jsem to byl ten. Halo, na to se... Jako kožišina. Ale... Svojí inteligencí, jo. Jde to přehodit přes ramena. Vypadá to jako kožich. Je to kožený, je to chlupatý. Ano. Hotovo, máme splněno. Máme kožich. OK. Dobře. Tak. Až Majdal se přišel podívat. Spider. Kdo pak to tady u nás v jeskyni většinou zavazuje dárečky? Přiznejte se. Já má. Taky ne. Já taky ne. Já náhodou vím, že jeden z vás je. Já jenom kradu ty dárečky, respektive mě lidi dávají. No to víme. Já nebavím dárčeky, já bo aspoň o tom nevím. No minimálně umí pek geniálně rozbalovat ty dárčeky. Hlavně s jídlem. Jakoby, jo. Vy tam vidíte Montyho, který se tam cpe ještě těma bombonama. Jenom urazuje ty balení, jenom jako pryč a to je dobrý. A nám nenecháš? Cože? Ty nám nenecháš? To pýtám. Ne. A zkusit dál. To je hrozný. Je to tak někdy zažil, že by se Monty rozdělil o jídlo? Ne, ale a tak zkusil jsem to. Musel jsem to zkusit, a... bože, nechaj ma. A jdu k Montymu, prosím. Aj. Tak ho plesnu, co to jde nejvíc. Přes ty ruce, kde má ty bombony. A rychlou dvou volných rukou strčím pro vás a řeknu, tam je dáreček, svaž ho, i s pusou. Já mám nápad, co kdyby jsme mu dali na hlavu, mu dáme prut s bombónem a dali ho před saní. To je až plán B. Teďka má zavazovat dáreček, neradši mu co budeme dělat potom. Nemá mu to, on by utěkl. To nemůžeš. Dobře. Beru lano a jdu zavazovat dáreček. Potřeba svazat toho obchodníka, aby neudělal poplach. A? Tak já mu můžu dát na hlavu úplnou plínu. To je na vás to. Každopádně víte, že on by se třeba tak jako řekněme do 15 minut, že by se probral. Já mám tady sebou plínu, já mu můžu dát do pusy plínu.
Skvělý. Máme tady sukni, můžeme dát do pusy sukni a to tam zavázat, hele. Mm. Je to jeho nenosný. Viděl jsem jako naši orčici v sukni. Nějaká tvojí matku, když tě porodila. Ok, naši matku, že? Naši, no, ano. Ne, nevím. Moje maminka... No. Nevím, ne, tady nosí sukni, podle mě. A, taky si myslím. Dokonce. Já jsem si jednou zkusil vzít sukni, ale nějak na mě byla velká. Jo, tak... O to se nebudeme bavit. Ještě si malý na to. Neboj, vyrosteš. Až vyrosteš, budeš zlobit ještě víc. A veď nezrobí, on je hodnej, nechaj ho. Zatím. Zatím. Kdyby nezlobil, je fakt, že možná zlobí pouze tím, že je tak malý a lehký, dobře se s ním hází. Ale asi by tady nebyl s náma. Jo, to je pravda. Já nemůžu za to, že lidi mě mají rádi a dávají mi dárečky. Hej, hoši, já bych som pohol, máme, jako čas nám ubíhá. No, tak a jo. Neboj. Teďka svazujeme obchodníka, dál mu robí do pusy, to je jako... To je podstatná část, já to chápu. Jo, čekám, až jako žilvák zareaguje. No, no, tak jestli řeknete, že svázali jste ho, tak jste ho svázali. Tak jsme ho svázali. Tak jsme ho svázali. Tak jsme ho svázali s Rubikem a někam schovali, aby... Protože ty jsi dal rozkaz Montymu, Monty nevypadal tak jako, že by do toho šel, ten byl já tak já jako, jsem říkal, že jdu, ale... Říkala, ale sbírat ty bombony, co ti vyrazil z té ruky, vlastně je mi to úplně jasný, tyvo, jakože. Jako jo, no, ale... To jsou bombony, tak to ani zjadný může. Dobře, takže chvilku ty to potrvá a svážeš ho. A teď? Chcete dělat co? No, že by jsem dal pánové. No, teď může mít... Tady ještě třeba za obchůdek, nebo se takhle vkrademe k dalšímu člověku, mě to bavilo. Já bych to klidně viděl, že můžeme pokračovat, já? Jo, tak můžeme pokračovat dál, proč ne? Otvojíme polku vesnice, proč ne? No, souhlasím, proč ne? Já tak. Se jdu ještě předtím pozbírat nějaký bonbon, jestli tam nějaký zbyly. Mhm. No jsou tam po zemi, no, takže tam můžeš lézt po čtyřech a vyzbírávat to. Nádhera. Proboha, Monty, nezbíraj to. Už si jako svoja mama, ty vole, taky jen za bombony a všetko, co je přišlo do ruky. Tak co mám dělat, když oni jsou tak dobrý? Ach jo. Vole. Želvák odešel. Zemák od 10, dobře, nemáme PJ a dokončili jsme hru právě, dokázali jsme to hoši. Udělali jsme někoho tak, že bude radšej odišel. Se omlouvám, oni venku střílejí petardy a náš pes je z toho takovej nějakej... Jo, v pohodě. My jsme si máme, že už jsme asi vyhráli, keď se odišel. Jo? Tak jo. Jasný. Máme čokoládu. Aha. Jo, tak ale pozdám. Dobře vy. No vy každopádně, jak jste vyšli ven, tak pozorujete, že tam někde uprostřed, někde do toho velkého stromu, že tam se blíží dvě postavy. Vidíte, že tam jdou dvě postavy vedle sebe s tím, že jedna nese nějakou lucernu. Tak... Můžeme jako reagovat rychle, jo? Jo, to je ještě v pohodě. Tak počkáme na ní. Schováme se. Ok, tak se schováme. Někam do křáku, za roh, za baráček. A zavřeme dveře do obchodu, prosím. Jo, to je důležitá část. To je důležitá informace. Zavíráme ty dveře do obchodu. Dobře, takže jo. Když máme čas, tak poprosím Kevina, aby zamčil. Tak jo, já teda zatvárám a zamykám. Nevím, či můj drap je jako kluč a dokážem to zamknout, ale tak zkusím to.
Ne, tak ty jsi hlavně i našel klíč, že jo? Ty jsi našel klíč na vnitřní straně dveří, takže si to tím mohl klidně zamknout. Tak já to zamíkám teda klíčem, tak to mením teda. Pardon. Takže to můžeš zamknout a schováte se tam někam do těch stromů. Za chvíli vidíte, že prochází takový statný chlap s takovou drobnější ženskou. Vidíte, jsou docela zimní, jakoby oblečený. S tím, že ženská ještě drží jako lucernu a jdou jako kupředu. A kabát. Ano, vidíte, že on má na sobě jakoby kožich hozený. Ten takový docela hromotluk. Tak je tam jdou, přijdou k tomu krámu a vydají se po té cestě, zase po té jakoby té hořejší, tak se zase vydají nějakou obchůzku tam. Takže oni asi prošli doleva nahoru. No, oni šli jako ze spoda, od toho stromu, šli nahoru, tam se otočili a zase šli po té cestě, jakoby po té vrchní cestě, až se vám zase úplně ztratili. Tak ať budou mimo doslech, to by možná chtělo popřemýšlet, že si vezmeme ten kožich, co oni mají. A veď máme, ne? Jeden. Tak ten nejfeštější, to se bude líbit víc Šafikovi. Je takhle. Já bych to zbytočně nekomplikoval. To je jako děka pro ňuňánka, hele. Ale jako víš, aspoň nebo otravovat. Já bych skoro zkusil, no jako můžeme, no, zkusit jít do báku, možno tam budu mít aspoň další plénu a postav. No jako, určitě. Tak jo, dám. Tak vyparkujeme to, co je naproti, hnedka? Můžem. Takže to tu baráku, co je naproti vedle toho obchodu, jo? Kolik to má vchodů? To má jenom jeden vchod. No, aspoň tak. A když se podíváte těma škvírama v okenic, který to má, tak tam vevnitř vidíte babičku, která sedí a také tam jako, plete. A vidíte, že tam je něco, že to má vedle sebe ty bavlnky a už to má docela jako dlouhej, takovou jako dlouhou šálu a jede. Chceme otravat babičku? Podobně nic nebudeme mít. Peřinu má každej. Zmrzlej. Předpokládám, že jako svojí deku si jako neplete. Nebo aspoň ne teď, jako už jako v prosinci. Jo, okay. No to je trošku pozdě. No ale, jako, chceme se tam vloupat, určitě, tak chceme. Ne, ale můžeme zaťukat, tak, třeba dňuňánkem. Tak jo. Tak zaklepeme dňuňánkem. Ano, zaklepeme dňuňánkem. Oprehodí tím oknem, vole, a bude pokoj. Zaklepete na dveře ňuňánkem, jo? Ale jako opatrně, jsem ho ublížil, máme rádi. Jo, takže jste vzali jako jeho lavičku, udělali jste jenom ťuk, ťuk, ťuk. Au, to bolí, ňou. A zevním se ozve. Ano, já už jdu. Můžeme postavit toho ňuňánka takhle před ty dveře na tu zem. A schovat se za roh? Jo. Badba. Jo, můžu. Třeba jsem měl vidět i Montyho. Jinak se tak připravil. Jo. Jako, takhle si já ručička. On jako kouká hnedka, čekáš, přijde někdo. Janku, čekáš. Čokoládu, vysomruj. Jo, čokoládku vysromuj. Nebo hlačičku. Čekáš 5 minut. Čekáš 10 minut. A stále se dveře neotevírají. Ajaj. Haló, já potřebuju pomoct. Haló. A jenom se tam ozve. Teď už jdu. Můžeme se tady podívat? Já tady za chvilku umrznu. Jo, no, můžeme se pozvat oknem? Jo, můžete. Okay. No. A vidíte, že ona se tam takovýma mravenčíma... Tak se tam šourá, že jo, prostě úplně to jako schrbená a také se šourá milimetr po milimetru. Už jdu. Neboj, za chvíli jsem tam. Pro boha, chceme čekat, kým ona se to vplouží. To jde stejně rychle jak já, ne, to jde ještě pomalej, než já. Ne, ty jsi rychlejší. Jsi rychlejší.
Zkusíme otevřít dveře. Sedeme na ní. Tak jo. Ta asi nezamyká. Ne, to nezamykáme, jste otevřeli dveře. Tak pojďte dál, když už jste teda jdete. Tak jo. Pojďte dál, venku je zima. No jo. No teda. To teda. A zase otočí a zase jde zpátky k tomu křeslu. Máme čokoládu. Nemám, ale můžu vám udělat skvělej šípkovej čaj. Ble. Já odmítám taky čaj, děkujem. Já. A máte peřinu? Juránek opatrně, aby si nevšim, aby se ho nevšimla, skočí na záde. A tím, že je lehký, tak by se mě nemusela všimnout. Tak jí seš na zádech, no, a ona se zase pomalu milimetrovýma krokama odsouvá zpátky k tomu křeslu. Okay. Vidíte zase obvyklá se místnost, má tam nějakou malou kuchyňku, má tam zase postel, má tam velký křeslo a spoustu různých bavlnek a upletených takových šál. A župan tam nemá? Župan? Ona nepoužívá, ona už se podle mě nepřevlíkala strašně dlouho, takže... Jo, takhle. Když se podíváme na tu postel, vidíme tam peřinu a polštář. Jo. Janek se otočí jako hlavou k ostatním a vidí jeho výraz, takový divný, takový výraz neznají, takový jako magoříby. A to jí chceš jako vysát, nebo jako prosnout? Jo, tak se vyjadrý saku vám mluv, keď my to potřebujeme. Hele, zabaví. Zabaví, tak. Já myslím, že jako Lia prostě, když vidí tu rychlost, tak prostě to sere a vezme ten polštář a tu děku a dá to na naše sádí celé venku před barákem. Myslíte si, že by takový, že dokážeš dostat infarkt třeba z toho, kdybych jen jako vylekal hodně? Možná jo. Já jsem se přímo vedle něho ucha, když jsme zrovna u toho jako u dveří, když jsme u dveří, mohl docela vyděsit, ne, když jsem teďka na jiní. No jo, no. Juránek se jako nakloní k jímu uchu, nějak příčerně zařve jako... Jo, venku se asi blíží bouřka. Tak co ti nevyšlo? A postupně se došourá teda k tomu křeslu a sedne si, že jo? Tím pádem ti jako jak si sedne pomalu, ti jako zamačkne. Hej, to je náš Mňánek. Nechaj ho, kuda. A ona jenom, Míco, nekřič. A v té chvíli Mňánku si všimne, že vedle tebe stojí kočka, ne? Prostě na to vyleze na to opěradlo a čumí ti přímo do obyče, jenom. No jak by si toto udělal, tak má tě jako šlihle prostě tím drápem, takže ti udělal takový šlis jako přes obličej. Takže si budeš ti dva životy. Výborný. Všimli jsme si toho? No vy si jako vidíte kočku, která tam není prostě jak... Super, no, nemůže já ji taky chci protože... blesknout. No můžeš. Tak já ji blesknu. Plnou silou. Tak si hoď na útok, prosím tě. Chudá kočka, my tu zabijeme polku dediny, zabijeme tu kočky psi, ty vole, a někdo prežije z tohoto one-shotu, tak o tom bude vyprávač. Přidej si k tomu plus 5, dá ti na to nám požírání zdaru. Počkej, já to můžu dělat bez hlavě, tohleto. Tak jo, tak bez hlavě. A, to je 9? 12, bez zbraně. Jenom jako rukou, jo? No jako, asi tam nechci posunout, tak je za 18. Nevím, to nechám na tobě, jako já nevím, jako, jaký no, váš jako přístup k jako kočkám. Je fakt, že ona nám zranila jako... Zranila nám dítě. Já ji vezmu baseballku, prostě z bloku, plnou silou, mrdě, bez hlavě. Dobře, tak jo. 18 plus 4. To je slušný. New Yanku, hoď si na obranu. Ne na New Yanka. Na kočku mířím.
No já vím, jako, ty bereš jako z boku, ono je tam je babka, za ní je ňuňánek zachycený a vedle něho stojí kočka, takže ty to bereš takhle z boku. Takže předpokládám, že bereš kočku, ňuňánka, babku. Ne, kočku. Maximálně babku, jako já stojím tak, že mám, jak máš to křeslo, tak máš babku, která jim sedí a tam je ňuňánek za ní. A na boku toho křesla sedí ta kočka, takže si kočka uhne, tak se jim křeslo a všichni se skácejí na zem. Takhle jsem to jako pochopil. OK, ta kočka se horem, ne stranou. Jo, tak si nemusím házet na obranu, já jsem si říkal, že bych na sebe hodil, to pořád není zeru. Dobře. Kolikže jsi měl teda? 18 plus 4. 18 plus 4, no tak to si normálně to. Krokautul, má si ji vzal a to odpálil si ji na to, normálně na stěnu. Chuda kočka. Tam rozbila nějaký obrázek a bezvládný tělo spadlo na zem. A to babča. Klidný spad, že jsme uspali tu babku. No. Tu kočku spad. Tak je to na podlaze, že ona nás jako nechytne, hele. Viděl jsi její rychlost. To je pravda. Dobrá, tak já tím, jako vidím tam něco, co by nám mohlo pomoct, jako nějakou věc. Nějakou, jakože hračku, konvicu, cokoliv. Jsou tam šály. A když prohledáš právě ty, tak najdeš konvici. Jo, tak beru konvici, samozřejmě. Protože ona by vám v tom vařila ten čaj, že jo? Já bych ještě jako v rámci toho jako pak odnes tu peřinu s polštářem. Jo, jsi v pohodě. Takže už v pejny máme dvě, polštáře taky dvě, ok, tak to je nice, tak to máme. Máme konvici. Máme konvicu. Ještě čokoládu, hlačku a zupan a ty vole, dokonce jsme helu. Během hoďka půl toho. Přesně, musíme to speedrunovat, hoši, musíme zabíjat prostě. Nesmíme se zdržovat u toho sto. Vyvraždíme celý město, ale když někdo zostane živý, tak víme, že jsme odvedli na pizzu plátu prostě. Hele, by the way, když ta babička nemá to třeba nějakou schovanou hračku pro někoho, jako dárek pod stromeček? Tam prohledáš, ten nenajdeš nic, má tam samý jenom ty svoje klubíčka. Jasný. Ušijem si. Tak jí přikryjeme šálama a asi pokračuje. Jo. Jo, tam je kožik a kabát samostatně, ne? Nebo to je společně? Nebo ne, nevím. Co? No, ne, je tam prostě, je tam kožišnový kabát prostě. Jo. Jo, to je kožišnový kabát, to není jako, jo. Teplý kabát. Teplý kabát, no. Nám řekl. Tak. Tam nemá žádný teplý kabát, co? Babka, ta ven nechodí. To tam má jenom ty šály, co plete pořád. Je tam zabraná do toho a jede. Ušijeme si z kterou z té kožešiny. Si ušijeme z kožešiny. Mico, ty seš nějak sticha. No si asi zdáme, ne? Potichu jim zašeptám do ucha. Já jsem pořád dokážu si nějak jako vyprosit pryč od té babičky nějak vylíst. Já tě vytáhnu, asi. No, já tě v pohodě vezme a vytáhne. Já si myslím, že není v tom problém, on tě prostě vytáhne, on vytáhne čokoliv, ty vole. Králi tě z kobolku, hele. Hele, podle mě by nadzvedl i toho truslcha, co tu máme. Ano. No. Jo. Zase jako. Hele, když prýma, že babka hledala kočku, tím uděláš. Neuděláme si z kočky kabát? Kočka odesorá za druhou kočkou. Vravím babce. To bylo.
OK. Dobře. Ale já teda s nějakým odchází ven. Saňkám. Hmm. Taky odcházím. Taky. Já tam nemám co moc, no, na té kočce urobit, takže odcházím taky. Já jsem třeba čekal, že jí podáš babičce na klín. Jo, takhle. Ne. Tak počkej, tak hledám tu metu kočku, dávám jej na klín a odcházím. Mením, dobré. Mico! Kočička! Ještě ji zaklínem a odcházím teda. Už ma nechaj odjíš, já tam nechci být, ty vole. Tak odcházím. Sedci jsme von. A zatváme, zatvojíme dve a zamkneme. No dobře, tak se tam zamkli chudáka babičku. Kamo, už jsme zamkli obchodníka, zamkli jsme babičku, kdo přijde dál. Nevím, kde mě číslo 3. Tak jdem. A počkej, rozvídneme se, někdy uvidíme se tu bludičku chodit po vesnici. Jo. No teď ji tam nevidíte zrovna, když jste vyšli ven. Aha, škoda. Tak jdem zase dál. Tak jdem dál. Se asi vykrademe dál. Že jdete do toho baráku vedle, jo? Dobře. Tady jdete k tomu vedlejšímu baráku. A tam, když se podíváte okenicema, tak vidíte, že je to klasická vesnice, teda vesnice, světnice. Světnice jsem myslel. A vidíte, že tam má taky, jakože tam má takovou klec a v tom má papouška. Každopádně tam vidíte nějaký jako kachlový kamna. Jo, a vidíte, že to má ještě nějaký patro a svítí se jak nahoře, tak se svítí i dole. Ale dole teďko zrovna nikoho nevidíte. Asi, aby jsem tam nešel. Nyňánku, vidíš pod tím papouškem nějakou hračku, nebo je ten papoušek hračka? Co myslíš? No, papoušek může být hračka. Je pod papouškem nějaká hračka? To v té klícce? Nebo klícka je hračka. Papoušek v klici je hračka, vidíš, tak to možná slačina. Já nevím. Do klece, to je taky zábavný, to je taky hračka. Mezi tím, co jste se dokecali, tak tam vidíte Montyho, jak má ještě nějaký paří prostě jako u pusy a... Jasné. To je moc tuhý. Monty, ty jsi zvědol... něco? Ne. Jsi tu kočku a babičku a... Jasné, ty jo. Fakt, že počkej. Monty, můžeš žírat celou vesnici vlastně. Jo, může, no. To bude ten vlog. A co jak Monty má za úlohu nás tajně setky zozrat? A jsme třeba schopni poznat, kolik v tom domě nějak je lidí? Teď když dole nikoho nevidíte, tak, tak nevíte, no. Nemají třeba jako, já nevím, třeba... Na nějaký talíře, nebo něco takového jako na stole, nebo tak. Hrnečky. No nějaký talíře tam jsou, takže víte, že tam jich je určitě víc jak dva. Možná i tři. Jako prostřený. No ono jich je tam jako víc, ale jako vidíte, že jsou naskládaný na sobě, takže nevíte, jestli to tam jako někdo uklízel jako... Jo. Jak je pořádné, jako jo. Víte, že tam určitě asi nebude jeden člověk. Já bych som to skipol, hoši. Já bych som išiel o dom dál. OK. Když říkáš. Ako nevíme, kolik ľudí tam môže byť, no. Jo, skúsime. Tak skúsime ten domaček, co je na té, v té horní polovině, druhý z leva. Jo. Takže, když tam jdete... Tak přímo proti vám vychází ty dva. Ten chlap v tom kožichu. A ta ženská. A něco nerozí ten chlap jenom. Stůjte! Kde jste? Já jsem
Mňánek. Dobrý. Mňánka hodím k ním. A myslím, že nás si nevšimnu, jo? Takého obrávena náš, trustého, dovečeně 5 metrů velkého. Já hážím, Juňánka hážu přes ty dva. Dobrá. Tak víš, že on tam jenom stojí, že on jako vytasí ten meč. A... My sem posílají goblinní děti snad! Aj, aj. Speciální schopnost. To je jenom na 3 kola, to je takový jako... Ono vezme. Vezme ho z té země, jak ho zvede do toho vzduchu. Všichni se vzdejte, jste začeni! Tak já můžu... Můžu začít boj teďka? To záží na vás. Chceš bojovat? Začne boj... No já bych chtěl, pak můžu použít příval pozornosti, roztomilosti. Protože by nezačalo, tak ty 3 kola uběhnou hrozně rychle. Hoši, nevím, chceme jako sputávat válku? Čak někdo bude procházet kolem a všimne si toho? Ano, jsem. Dítě můžeme v pohodě a v klidu mrdnout do hlavy. Tak jo, no, tak začneme válku. Oni teďka budou za chvilku stejně neschopní dělat cokoliv po dobu 3 kol v podstatě. Ano. To tak nějak ne, že 3 kola se na mě zvukuje, nebudu moc dělat další věci. No tak jo. Tak až začne souboj a oni se ke mně přiběhnou, tak já půjdu. Tak jako čekám a... Ty jak čekáš, jo, tak v té chvíli najednou vidíš tmu. Tmu? Že nic nevidím, jo. Ta ženská na nic nečekala, ale má tě chytla do pytle a seš trbádě nebo najednou v pytli, že jo. Tak se to zaváže, rozhodila tě tak vedle. Tak já na nic nečekám, jako, jestli, jako vidím, že to jako strká do pytle. Mrdá, tak jim mrdáme po hlavě, ne? No, ale ty jsi ho tam hodil, takže ty tam máš ještě nějakou vzdálenost k ní. No, však jasně. Kterou musíš překonat. No. Já. Postočila do pytle a vidíš, že tam má ještě další pytle, že jo? A teďka už jako vrát si ho připravila. A hodíme si iniciativu. Ten příval restomlosti, když jsem v pytli, nefunguje? No, ten pytel je z tebe úplně celý rozněžněný. Tak ti odpovědám. Já dokážu třeba rozsekat nebo něco drápama. Dokážu z ní dostat z toho pytle. Nedostane se podle mě z toho pytla jen tak. Že tam musí asi někdo jiný. Buď já, nebo kolegovia. Nechali jste mě na pospas. Iniciativa, no tak já si hodím taky na iniciativu, no. No určitě, zase hoďte všichni. Okay. Já mám 5. Mám 4. 4. Mám ty 5, jo? Mhm. Dale? Já mám 3. Iniciativa. Či jako... Mňánek má kolik? 4. Mňánek má 4. Je 4. Jo, dobře. Já nemám asi nic, ne? Viac na iniciativu, co bych si mohl dát do blusu. Nemám. Takže tak. Já obratnost. Nemáš obratnost. Mám akrobaci, jo, to je. Obratnost je normální atribut, to máš jako nahoře, máš tam napsaný síla, obratnost, odolnost, int, char, to obr. Jo, obra, nemám, jo, mám 3, tak pardon, tak plus 3. Hrajete všichni, oni hrajou jako poslední. Okay. A začíná Monty, pak hraje Lia s Nyankem, pak je Dale a pak je Tristan a pak je Isolda. Tak. Já bych
si tasil, nebo jak to nazvat, tasil žíci. Nevím, kde ji mám u pasu na zádech. No, to je v pohodě. A chci se rozběhnout proti tomu, jak se jmenoval, ten cápek. To je Tristan. Ano. Proti němu a zaútočit na něj. Dobře. Teď němu doběhneš a máš vytasenou žíci. To ti zabere jakoby celou tu dlouhou akci, kterou ty máš. Tak to si teda hodně spravil. No tak jako on má přezbrojení, to je krátká akce, pak jako doběhne k němu, to je jako řekněme další krátká akce, jo. Takže to máš tak jako, že jako dlouhou akci si spotřeboval, to je tím. Dobře. Lia? Jak jsou to daleko? Takových 6 sáhů jsou daleko. OK. Pojďme, já se s tím kým vrhnu k ním. A chtěl bych ideálně zatočit na tu ženskou, co tam je. A i z hodu. Jo. Ty jsi asi nejrychlejší, ty se tam dostaneš v rámci jakoby i volného jakoby krátký tý. Tam jako rychle to a můžeš zaútočit. Kvělý. Tak jo. OK, to je 5 na kostce. Já mám... OK, tím pádem je to 11 plus 4. Já plus 4. Víc, kecám. Promiň, jsem se překoupnul. 14 plus 4. 14 plus 4. To hezčí. Okay. To je o mnoho hezčí, no. Jo, to je krásný přímo. To je ten válečník, no. Jo, to ona je, no. No, super, počkej, já jsem se tady zavřel. Jsem počítal, že mám jedno obr. Jako, myslím, jako ideální místo na zapisování poznámek. Krása, krása. Daj tu promo mail, ukáž to ještě já na tom streamu. Jasné. Jo, děkuji. Náš krásný zápisník hlídkařů. Tak, naběhajte, doporučujem, 10-10. A ty jsi zasáhnul? Víš, že ta rána tam prošla? Že jsi jednou ubalil? Ale vidíš, že stále si stojí, neskolil jsi. OK. Já se ani nepočítám. A já se v minutku v mezičase skočím akorát pro nabíječku. Jo. Takže kdo další náda? Hele, byla Lia, Ňuňánek, ten je zavřený v pytli, chceš něco dělat z toho pytle? Dokážu se z něj zkusit, můžu se pokusit z něj dostat, takže třeba takhle jako, protože bych nemít nechty, třeba jako udělat aspoň díru malou, abych dokázal koukat ven trochu. Hoď si na obratnost. Okej. Okay. To by mohlo jít, máme na roll. 1 d 10 plus 1. 7. Pak chci aspoň udělat, jako abych trochu viděl ven. 7. No. Sedm. No začíná se ti to dařit jakoby to rozvazovat. Co tam jako vám tě svázala trošku nahoře, tak si tě nějak podařilo si to jako trošku uvolnit. Okej. Okay. Yeah. To asi konec, jako tohle, to se snažím dělat jenom tohle. Dejle. No, já si vytáhnu můj prak. A samozřejmě povím nějaký vtip a zosměju skupinku, aby som mal potom další bonus. Takže vtip jasně, hoši, už jste počuli, že tahle dedina je ještě menší než náš samána, keď nás má všetkých stýloch.
Ok, to mi stačí, se pousměli. A teda zautočím jako tým prostě plakom. Jo. A co tam po nich vypálíš tím prakem? Bouchací kuličku. Bouchací kuličku, jo? Ano. Dobře. Tak jo. Tak si hoď. Tak si hodím. To je deset, tak? To je šestka. To je šestka. Okay. A plus ještě ten bonus, ne? Kde jsem ho zaspal? Kritičák. Ne, nedal jsem tam znovu. Bodka. Bodka. Jo, pardon. Tak, teď. 8. Slušný. 8. A co chceš s tou, jako s tou bouchací kuličkou jakoby udělat s nima? Jaký chceš, aby to mělo jakoby efekt? Nebo jako, co je tvým záměrem? No, zkusím nějako omláčit jako tou kuličkou tu toho, co drží meč. No, to úplně jako není. Ta kulička prostě tak jako narazí a jakoby bouchne, ale jako není to nějaká exploze, že by to byla jako alchemistická bomba. Je to bouchací kulička. No, tak to znamená, prostě... že to udělá jako ránu, udělá to prostě prásk. Dobra, tak já to prostě hodím, prostě ho namějím na hlavu s tím. Dobře. Aspoň moc to neuvidí. On se bránil, takže už si to je to. Tak jsi to odpálil, ale mu to vletělo do helmy a udělal to jenom prásk. Ok, tak taká jsem věc toho, takže to nevadí. Tak jo, další hraje Tristan a pak hraje ještě Izolda. Tristanovi se samozřejmě nelíbí, že Lia bouchá do Izoldy. A na moju kuličku nereaguje, jo? To nepocítí ani. Jsem... On to zasetil, že ho prásko udělal, jako, že ho tak jako koukal, ale... Není to asi takové jako, že to bouchací prostě malá kulička, tyjo. To je jako, kdybych já tady házel po tobě bouchací kuličky, tak ti to taky s tebou to jako nic moc neudělá. No, to je pravda. Hlavně, když ještě venku sněží a fouká vítr. A zrovna tam někdo mlátí prostě kjem jako do tvý milý vedle tebe, tak asi jaká bouchací kulička ti nebude úplně jako, že úplně Dobre. Ten jako ten bojovník asi se z toho úplně neposere, prostě z tý bouchací kuličky, jo. Okay. A on se pokusí Liu uchvátit, to znamená, že se jí pokusí jakoby chytit a spacifikovat. Ty si budeš házet záchran, nebo jako záchrany ho budeš si házet na obratnost. Popřípadě na akrobaci. Nebo můžeš atletiku, jestli chceš jakoby se s ním jakoby přeprat jakoby silově. On to asi určitě. To je jakoby na tobě. On to samozřejmě zkusí taky silou tě prostě jakoby uchvátit a fakt tě jakoby... No. Já mám 13. Atletiku, jo? No. A je to už v těch deníkách sečtený nebo není? Tam to asi není sečtený určitě. Tam si prostě dáš atletiku, sílu a jako hod koskou. Dobrý. Tak já mám 15. To nic neudělal, začal se tam s tebou přetahovat, ale prostě jako asi na tebe nemá, no, ty seš přece jenom jako mnohem drsnější holka. To víš, loktíky. Se říká zakázané chvaty. Jo. Ano. No tak jo, takže toto on zkusil. Izolda, ta se zkusí... jakoby odpoutat a vzdálit se trošku dál od tebe. Mm-hmm. Takže si hodíme na obratnost. To je tak dneska padě. To mám 12. Tak to si obratnější než já mám 10. Tak to je v pohodě. Nehodím. Tak ona se od tebe odpoutala a nemáš jakoby ten, takže se jakoby odposune trošku dál a vidíš, že si připraví luk. Okej.
pohodě. Tak jo, teďko se přesouváme zpátky na Montyho. Začíná druhé kolo, udělám si druhou čárku s adrenalinem. Ty už máš adrenalin připravený, ty máš myslím, že 5 adrenalinů, který můžeš hned využít jakoby v rámci celé tvý hry. Tady to je trošku jakoby upravenější, ty to jako nenačítáš, ale ty ho máš jakoby 5 už adrenalinu máš. Tak jako celkově a nepřidáváš sami. Ne, to nepřidává, máš ho prostě celkově a můžeš využít z toho adrenalinu, můžeš využít ty schopnosti, které ty tam máš. Tak to je zrada, jsem si nepočítal. No tím líp pro tebe, máš 5 adrenalinů už teďko. 4. 4 jenom, dal tak 4. Já jsem použil už jeden, no jasně. Pojde. Bude baví zrovna. No, to by tak. Tím v tom obchodě. Tak. Teď, jak si, jak Lia se přetahovala s tím Tristanem, jsou nějak blíž ke mně, že bych dokázal švajcnout žicí po hlavě? Ty seš tam u něj, takže můžeš. Tak si pořádně fláknou žicí. Tak ho pořádně flákni žicí. To není špatné, to je 10. Hele, on díky tomu, že on je zabraný s tou Liou, jakoby v té šarváce, tak mu to jde do základní obrany. Takže jsem to zranil, že jo? Takže jsem mu dal jednu jako žící zezadu. To byla další taková petarda, že jo? Se taky vozilo takový to jako, že takovou vážice na tu kovovou helmu, tak tu já ping. Vlesl jsem to odhadl. Ping. Kolik jsi měl, prosím tě? 10. Jo, 10. Jo, takže jsem tam nějak jako lehce jakoby to, tak jsem tam to obouchnul a... může Lia a Ňuňánek. Ňuňánku, jestli chceš, tak můžeš si hodit znova na to, na tu obratnost, aby si se z toho dostal. Z toho pytle. Jo, já to zkusím znovu. Tak. Osm. Tady se úplně rozvázal a můžeš z něho jako vylézt, z toho pytle. Takže budeš jako pro další kolo, už jsi volnej. Teďko může Lia. No, Lia... To vidí tak. A jak má teďka rozmístěný ty dva, toho Tristana a Izoldu? No, Izolda se od tebe vzdálila. Ta se od tebe vzdálila nějaký jakože 4 sáhy od tebe. Aha. A ty tam stojíš, vedle z tebe stojí Monty a máte před sebou Tristana. OK, tím pádem já tam praštím po hlavě Tristana, že tam mám. Jo. Musím se, že ho chytit. Já ho nemilosrdně zmydlím. OK, to je 13 plus 4. No, tak to si zasáh. To nemá zase takovou obranu, navíc házem úplně mizerný kosky, hezká. Já jsem si právě naspauzoval své hračské, a ne své DMovské. Sorry. No, to co já dělám. Ano, mám v klesi své DMovské, které hází fakt mizerně. No, já to znám, já prostě jako to je... špatný. Ať si říkám pořád, vyměním kosky, no. Já vím, Paule, no. Tady kosky jsou úplně na prd, no. Jako DM to výsku, jako... No, chceš a nechceš, no. Tak to já jsem náděj, já zase typuji. Ano. Ty. Tak já se zkusím pozorat, si vidím někde kamen. Už ma to nebaví s těmi kuličkami bouchatými. Tak jo, tak se tam budeš se tam jako dlouhou akci prohrabovat ve sněhu a hledat kámen. Ano. To dává smysl, jako. Jo, jsem kámen. Většinou ty kameny, co čouhají jakoby spod toho sněhu, tak jsou větší, než dokážeš vystřelit prakem, a jestli hledáš něco menšího, tak je to zapadaný sněhem. Takže nikdy nenajdu. Můžeš tam hrabat,
A můžeš si hodit na štěstí asi, jako jestli najdeš prostě někde ve stěhu kámen. Tak já si hodím, schválně, ale... Hoď si 1D10, když hodíš 8, 9, 10, tak si našel kámen ve sněhu. Ok, počítá se i do toho, jako moja jako šťastě, jako charisma, alebo něco do toho, či? Mohl bych mu do toho dát třeba požehnání z daru, měl jako výhodu plus 5. No můžeš, no. No, to je otázka. Já ti dám výhodu plus 5. Tak ďakujem, že mi dáváš výhodu, já ho beru a hádzu, no. Cest. Tak za hovno. Takže nic. Nepomohlo mi to. Protože hodil jedničku. A víš, špatný tady to. Je to špatný. Kdyby jsem kousek vyšší hodil aspoň. Ale něčím jsem se prohrabal, našel si něco hnědýho, ale jako kámen to asi nebude, tyjo. Já. To je tvrdý, tak taky střílej. Jako je to právě. Takový, jako je to takový zmrzlejší, ale asi to nebude úplně šutr, no. Ty to taky může vystřelit, možná to třeba bude ještě fungovat ještě líp, protože to bude smrdět. Přesně, víš jak ti překáží hovno nebo bahno v ksichtu? Tak jo, já to teda zkusím hodit, abo teda vystřelit prakom. Takže mám si hodit? Zautoč. Ber to tak, že jsi to prostě tam jako nahrábnul si ten sníh, najednou si ucejdil tu tvrdou věc tý ruce, dal jsi to do toho praku a vypálil jsi to. Okay. To jasný. Takže mám si hodit zase desinu, jo? Ne, to je útok, šestka, plus tvůj útok, jako máš tam ten prak v tom. Jo, tak já si hodím teda sesku. 1D, dost. A pluk je, prak je, 3. Okay. 7. A potom si střílel si po... A po té typke, co vyťahoval luk. Jo, dobře. Ale prosím tě, používáš to útoční číslo, nebo to číslo u toho prafu? Používám to útoční číslo. Jo, účel máš 6. Co tady si přičítat, ne? Co takého tam bylo? Počkej. Jo, aha, tak to je moje blbost, nevadí, ale tak necháme to už tak. Já jsem myslel, že ono se počítá to prvé, co tam vidím. Dobre. Nevadí, tak to má být 8, ale... No ty máš ještě plus 3, ne? Ty máš útočné číslo toho praku je 3, plus no. Máš nějakou svoji obratnost. No. To sečteš. No. Plus to, co si hodíš kostkou. Jo, takže... Ještě plus 3, takže to je 10. No, takže jsi měl 10, no já jsem si to myslel, že máš 10. Tak já jsem si to blbost spočítal ještě, okej, okay. Tak pálon. Já bych to neotevíral, mi to akorát jako přišlo, ta plus 3 je nějaká nízká. No máš jasno. Máš toto, máš nezasáh si člověče. Nezasáh, tak jo. Ona zrovna se pro něco vohnula, nějak si tam začala připravovat šípy. A ty jsi to hovno přestřel normálně jakoby přes ní, no. Buď rád, že se netrfil mě. Netrfil jsem nikoho z nás, jsi skupiny, doufám. Když tak. Okej, okay, tak pokračujeme. Následní data. No teď hraje Tristan. A ten zkusí zase potrestat Liu. Tentokrát už se z ní nebude přetlačovat, protože jsou tam jako dva na jednoho, takže to už... Já jsem pořád ten benefit, já jsem tady byl, to je jedno. A zkusí na tebe zautočit. Opořád. Já se budu bránit, jestli... Konečně šestka. To bude bolet. No. Hele, útočím 16. Au. Plus 2. Au, takže 18 a já mám obranný číslo 1 plus 3 je 4. Takže mám 14 životů dílu. Au. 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 To mi dobrý život, ale. Ale nezabil si ho náhodou? Nemá on... Ale. Málo to bylo one shot, one kill. Fedo, co to volá one shot? Proč si myslíš, že se to volá one shot?
Jo, hrajeme one shot, takže to je vždycky, já, to je mrtvej, a další, jo. Bez hlavy je drtivej, to nedělám, kružnej taky ne, ty na žádný trik na obranu, zrada. Je to zrada. Kam jde život. Ale já se nikdy nebrání, ta vždycky neútočí. A šikanuje ostatní. Nejlepší obrana je útok přeci. No jasně. A ono moc dobře ví, že jako... No nejlepší nebrání útok, svého hladina. No. Jo, Paul to vysnihl. Tak to to určitě vyzval. Yes. Ano, ano, ano. Já mu to vrátím. Pak to vysvětlím. Chill. Jo. A teďko i Zolda, ta si toto, ta si tam, ta si vezme šíp. A vypálí ho na to, co po ní hází exkrementy, nebo stříjí exkrementy, takže dejle na tebe. Ajajaj. Mám nějakou oblanu? Já mám. Máš. Okay, takže si mám hodit jedna D6 zase, jo? Jedna D6 si hodíš na obranu. A ještě plus ty staty a to. Už se začínám ojetovat. Dobrý, takže oblana, to je 3. Já jsem tam nedal bodku, mě poází. A to už tak to nedá počítat. Já si to rovno skopírujem, aby je to jednoduše. Tak. A co? Ano. Já jsem zautočil na tebe 12 plus 1. S tím, že ten šíp je takovej zvláštní kvůli tomu, že vlastně on se na tobě jako rozprsknul a začal ještě víc mrazit na tom místě, kde se jakoby, kde tě zasáhnul. Aha. Takže já tam nic nemůžem. Ne, můžeš, zatím ještě jako můžeš, ale vidíš, jak najednou prostě na té hrudi, jak si to zasáhlo, tak se ti jako rozrůstá ten mraz a normálně tě to fakt jako velice chladí. Ok. No a to je všechno, co ona udělá. Tak se ho si nádrví. Teďko zase může Monty. Tak já zase dám ranu tady našemu Tristanovi. Dobře. Pojď do něj. Zase 10 plus 1. Já nevím, jestli se jemu chci bránit, tyjo. Já se radši budu bránit Lie, protože to je přece největší masér, tyjo. Je to bráně. Je to zetlačko vyhovuje. Tak jo, já nechám to do základní obrany, jakože si hodil 10, že jo, 10 plus 1. No, 10 já mu dávám plus 5 na požehnání z daru. Zase? No, já mám přízeň. Tak jo. A jak to vypadá, že mu dáváš jako požehnání z daru? Jako ňuňánek, mě by to hrozně zajímalo. Jo no, tak vyzerá. A navíc to není, no a nic, to stejně nemůžu, to je až, já to můžeš u sebe udělat, to není nic, co nedělám. Můžu se zeptat fakt na něco? Já to stejně dělat nemůžu, protože to je na akce a navíc to je nedotek, takže to nemůžu dělat nakonec. Nevadí. Co jsi se chcel opýtat? No, to se ptejte. Ta aura strachu, to je krátká, dlouhá, speciální, bezčasová, nebo... To je bezčasová, to jako vyvoláš a máš jí. Jo, takže okamžitá. Jo. OK. A pan bych bych chtěl vyvolat, jestli můžu. Ty můžeš dělat, co chceš a zároveň to můžeš udělat auru strachu. Záží jenom, jak to zahraješ na tobě, jako jestli tam prostě postavíš a začneš prostě úplně jako zuřit nebo něco takového, jo, víš? Jo, dobrý, já to pak zahraju ve svém kole. To mi zajímalo tohle, jak se to chová. Že tam máte některé věci, které jsou jakože můžete využít jenom párkrát jakoby za to, nebo buď jednou, nebo párkrát za to a ty jsou jakože okamžitý, většinou nemusíte nějak jako extra je vyvolávat a můžete si ještě dělat svoje. Mm-hmm. To je jakoby takový bonus pro vás. Já chápu, chápu. Teď, jo, Monty, ty si útočil vlastně, že jo? Mm-hmm.
OK, takže Monty zautočil a zranil. Zase jsem předpokládám, utočila se do té jeho helmy. On už je pomalu jako hluchý, jo, protože fakt jako je dřív jako výbušná kulička a teď mu mlátíš do helmy, která jako pěkně zvoní. Ještě tou kovovou věcí. Takže on už má docela jako dobře zalehlý uši. Okay. Takže jestli s ním chcete jako, jako vyjednávat, tak máte minus 5 na vyjednávání, protože vám nerozumí. Tak jsme si akokoliv možnost vyjednávání a právě uzatvojí, já to chápu, přísem si. Tak jo, tak můžete. Ňuňánku, ty můžeš a Leo, ty taky můžeš. Já se tam, kdybych udělal takový ten příval pozornosti, to začne fungovat v tom kolo nebo v příští? No ve tvém kole to začne fungovat. To je to začne. Když tak můžu první, Ňuňánku, navedu ti to. Že budeš přede mnou? No. No kdybych já použil příval pozornosti, jak potom budeš mít to? Ne, to bude potom do základní obrany, podle mě. Ne, tam to by to mělo být asi na bezbraně, to ale jedno. Já ti dám akci navíc, myslím. Jo? To mojí speciální akcí. Já nevím, jestli potřebuju akci navíc, totiž úplně, ale já to zase tak moc dělat nemůžu, jakože já můžu vám, já můžu pomáhat vám, já ti můžu dát plus 5 na úplně. Jo, a nebo taky můžeš dát jemu minus 5? A nebo přesně, nebo můžu dát jemu minus 5, to můžu dělat taky. Já asi vám nepomůžu, já si můžu pomoct tak sám sebe, ty vole. Mám se další jako kdybych udělal to odvedení, to, že bych na sebe připoutal pozornost. Šelek. Potom nemůžu dělat nic dalšího, nebo můžu? Můžeš. Tyka to jsou speciální akce jako monster. Okej. No tak já udělám... Já dám... Goblinní postavy, já dám Lie, tak já dám plus 5 na další útok, jakože na další kostkou. A ten, zároveň... To je normální šikana, prostě NPCčka tohleto. Proč? A potom udělám příval pozornosti, takže oni se musí koukat na, dva, na mě, tři, potřebuji tří kol. A nemůžu dělat nic moc jinýho. Teďka vlastně útok na bezbraného protivníka. Ano, přesně tak a máš na ní plus 5 ještě ode mě. Ty vole. Třetina maxima plus 5. Plus můj útok. Dobrý, no. No a co děláš, aby si upoutal jeho pozornost? Pojď to zahrám. Že on si tam teďko pere s dvouma, že jo? Takže ty musíš upoutat jeho pozornost. Co musím upoutat jeho pozornost, jo. Já zapištím a začnu plakat. A začnu prostě brečet. Protože pláč je jedna z nejvíce věcí, který upoutává pozornost, jako v lidském faktoru. Dobře, já souhlasím. Jo, dobře. Ale on tě asi neslyší, protože je nahluchlej. A ta pítka ho neslyší? Protože dostal už několikrát prostě bouchací kuličkou a ještě dostal dvakrát jakože do svý helmy. Tohle je tak pronikavý zvuk, že i tohle slyší. Tohle slyší i němi, to je taková atmosféra. To je jako podzvuková stíhačka, víš, když projetí a taky ten zvuk. No tak jo, tak jo. Tak jo, takže upoutal si jeho pozornost, on se na to otočí a úplně... Neplakej! Kolik tam je nepřátel? Tam jsou dva nepřátelé? Jo, no dva. Oba dva jsem měl, takže jsem to pochopil. No a oni jsou něco jako goblini, ne goblini, jakože ty mogvajové z toho, z gremlinů. A oni se polili vodou a teď tam těch nepřátelích je 20. Ne, dělám si srandu. Jsou tam ty dva a oba dva čumí na tebe, jak brečíš, jo. Hlavně Izolda prostě nejenom úplně tak jako sklonila ten luk a úplně chudák, malej. Okej. Okay. Dobře, Izolda, tak to si pokazal, jo. Okej. Okay. Lia by ta chtěla Tristana vypnout.
Jako nevím, kolik mu zbývá. Ne, to se ti asi jakoby podaří, že jo, protože... Já se na to klidně hodím. Jedna. No, pět na kostce. Ne, jedničku. To je 14 plus 5 je výhoda, 19. Plus to můžu zjípat z hlavě. A ten PJ teda jsem. Meníme pravidla hry. A 24. Krej hlupák si vymyslel dneska ty těch postav. A Tristan využívá svoji speciální schopnost, že si hází 1d100 jako na obranu, jako to by stejně hodil jedničku, takže... Počkej, já si to tady schválně namačkám, jenom aby jsme věděli, počkej, 1d, můžete dát dokonce 1d1000, abyste věděli. Jo, to je dobrý, to dám si 1d100 a hodil jsem... Chvíle napětí. Málo, to je jedno, prostě. Kamu ten pál? Těch 10 mi stačí, co jsem hodil na tý stovce, ty. Jo. V prdeli tohleto. Okay. Ne, počkej, vlastně mi to dává úplně výhodu, že? Myslím. Jo, to si nesčítaj. Mě to jedno. Nebude to bez hlavě. Když to máš? Proti bezdrahé jménu, to se potom počítá jak? To je do základní obrany nebo to něco jiného, nebo... No, když jsou na ně připoutaný pozorností, tak to je potom jak? Středí na mě a nic není nic jiného. No ty jim potom ubíráš snad jednu čtvrtinu života, ne? Něco jako na spícího, ne? Jedna čtvrtina nebo jedna třetina z maxima plus útok by tam mělo být. Plus útok, no. Myslím, že v jednička už to je se sčítá s tím útokem. Ta třetina je jenom čtvrtina je bonusová. Jo. No. Ale každopádně on zase nemá tolik života, takže jako ty co jsi se naházel, to, co jsi naházel, on tak jako způsobil zranění, která jsou neslučitelná prostě jako s běžným životem. Já jsem prostě jenom vyřešil problém s krátkou palicí a používám ty čísla, které jsi tam dělal. No, v pohodě. Na tý kostce to nebyl ani kritičák. No, ještě je tak, jako. To pak umí Petra, jestli to postěstí té hlice, no. To je sranda. Jediný, co Tristan stačil říct, tak bude jenom jau. Okay. Ale jau. A skácel se k zemi. OK. No, to je však vlastně dělám. Možná jsem, no, už ani hybnout se, co jenom. Jo, slyším hybnout. Dostanu se okamžitě nebo krátkým no, nějakým mini pohybem k Izoldě. Tak se k ně krátce postavit, to je všechno. Víc toho neudělám. Když to chce. Jo. Monty. Už zase já. A já mám mě se úplně skýplý, jo. Dobré, já si písu. Já odcházím, mě to nepotřebujete. No, tak... Jak daleko je ode mě ta Izolda? Počkej, sorry Dale, my jsme tě přeskočili. Jo, přeskočím, já si vám. Vůbec nevadí, Monty hraj, on to břežije. Já to neplení, já mám ten šíp, jo, jak jsem vytěl. Ať klidně hraje, já si počkám. Vidíš to, Dale, jak Monty je hodnej, nechá tě dokonce hrát. Jaké, vidíš se, hodnej. Keď ma preskočil pán PJ. Dobre, ja skúsim vytiahnuť zo seba ten šíp. Podarí sa mi to? On sa v tobe ani nezapíchnul. On sa tak akoby rozprsknul akože na mrazivej ten, akoby mrazivej efekt na tobe. Jo, tak hra. Tak on sa do tebe ako nezapíchnul, jo? Takže on spíš akoby narazil a ty nemusí akoby mrazivie sa to po tobe rozjelo, víš? Mhm, okej, okay, tak nic so šípom nevymyslám teda. OK, zkusím zase hledat kamen vo sněhu. Plus ku tomu použijem můj dobrý bonus a rozosměvím palstu, takže... Hoši, už místo máme! Už zbývá jen ta horka! A hádu. Juňánek se nesměje, protože ten brečí, že jo? Brečí. A takže, tak víc, takže se ti bonus. Nepodaří rozesmát celou tu partu, jako víš, protože on brečí. Sakra. To stopro ne. Sakra. Tak jo.
No dobré, tak já si hádzu, no. Ty, takže nic. Já to balím. Já už nebudem hledat nic vlastného. Našel jsi sníh? Bys měl možná fakt jednodušší si z toho sněhu udělat ledovku a pálit ty ledovky, jako že bych ti to uznal jako šutr. Je takhle, tak dobrá, tak já to urobím. Já teda nechci radit, jako víš, ale jako když už jako, aby si měl aspoň čím střílet, jako. Dobré, tak urobím zo sněhu teda tu, co si vrával, tu. Ledovku, jo. Jo, ledovku. Nebo já nevím, jak tomu říkáte po slovensky, jako mrazivka, nebo já nevím, co to je, jako. Jako že... Mrazivá gula. Mrazivá gula, ano, prostě, můžeš si vyrobit dvě mrazivé gule. Zavádějící, jo. Tak mrazivé gula. A ještě mám ťah, abo? To je všechno, co vás nemůžu. A všechno, co ty uděláš, začneš okay. Tam prostě plácat a rozehřívat ty koule, aby prostě byly pořádný ty, jakože dobre, mrazivé. Tak jsem zvedavý, co splavě kolegovia. Dobře. Teď by měla hrát Tristan, ten je vyplay, ten bohužel jako tam asi nic moc neudělá. A Izolda pláče. Tak jako jde blíž k tomu, že jo, jde, nebo jako, jako stojí a prostě je úplně zabraná do toho, do ňuňánka. Takže hraje Monty Jack. Jak je daleko ode mě ta Izolda vzdálená? Izolda je od tebe nějaký 4 sáhy. Mhm. To znamená ty sáhy. Já se vás toho pýtám. Co znamená ty sáhy? Jakože. To je jako jeden metr. Aha, metr. Okay. 4 metry je od tebe. No, jako od tebe je dál teda, ale od Montyho je 4 metry. Jo, chápu, já se pýtám. Má to zajímavé. To je v pohodě, no. No to je trošku jiná míra než D&Dčku. Prostě D&Dčku je to 1,5 metru. Což je podle skutečnosti víceméně, jakože sáh byl 1,4 něco a tady se to převedlo jako na metry, jenom se to jinak tak jmenuje. Proč se spíš... dělat složitější? No tak ono se to spíš přebralo ze starého dračáku, že jo, že tam tak ty sáhy byly taky jakoby na 1 metr a nikdo to neřešil a to se zachovalo. Já vím, že tenka byla nějaká anketa, jakože se to tam jakože jak to chcete pojmenovat a zvítězili sáhy, no tak. Bude to být na metry, jednodušší by to bylo. Ale je to jenom asi vozvyk, jako jak si toto... Ako dá se na to navyknout, pohoda. No, dá se navyknout na hodně věcí. Ale pokračujeme, jo. Máme ještě hodinku času, no. Hruba. No, máte nějakou hodinu 10 máte na to, abyste získali všechny věci. A my tu bojujeme, zabýváme se fightem. Jdeme u sebe třeba, no kabát podle ně budou mít, ne? Kabát budou mít. Mají u sebe se. Pojďme ji už praštit něčím, ať ji vypneme a můžeme je okrást. Je to jako jednoduché řešení. Já věřím, že mají u sebe župan a hračku a určitě skvanou čokoládu. A na sebe mají kabát. Župan, určitě, oni to jako vyšli ven. Ano. Tak župan mají u sebe. Na sobě ještě. Já pokud to stihnu, tak já bych chtěl přeskočit k té Izoldě a praštit jí z boku po noze, aby spadla. Chudá. Dobře. Takže mi hoď na sílu, takže na D10. Dobře. V případě atletiku, jestli máš. Atletiku mám. Když jsem hodil 10, hážu znova, nebo? Ne. Dobře, tak to je 16. Já chápu, že jako všichni se naučili ty kritikáče prostě na 10 a na 1 a všichni to vyžadujou, ale ne, prostě máš jenom 10, protože to stačí. Ona se takovou sílu nemá, aby si věděl. Co? Zatím kritičák nehraju. No ale jako hodně lidí teďko hraje, prostě jakože hrajou prostě buď hrajou tu tatamatovou techniku, anebo hrajou jako to hraje Lafy, že... Dobré, no.
No, bohužel se ti to podařilo. Bohužel, bohužel, tak mám i bohužel. Bohu dík, ne? Ne, z pohledu PJ, bohužel se ti to podařilo. Trefil jsi tou žící prostě tak dobře, že jsi podrazil nohu a ona chudák spadla na zem. Zolda si klekla na popravu. Dobře, takže teďko může hrát Lia, Ňuňánek ten brečí a ještě hraje něco na počítači právě teďko. Přesně tak. No. Jasné. A Lia ji prostě na fera popraví. Víc ono vyvolávání trvá dvě kola. Ne, jo. Já se zautočím na Izoldu. Jemně, prosím. Ne. Trojka na kose, já nehodím méně. Mám devítku, točně číslo to. Mám se studia. Dobře, abych s vám to nezdržoval, padla k zemi. Okay. Do slova. Jasné. Bobličem přímo do sněhu. Jak jinak, vypli jsme ji. Pohladíme Ňuňánka. Pochováme ho. A vezmeme si všechno, co mají u sebe. Ano. Dobře. Obereme kabát. Takže cetky, kabáty, zlaťáky. Jo, to tam něco taky najdete. Každopádně tam určitě najdete jakoby kožich. Máme kožich. Máte kožich. Sice jste měli předtím kožešiny, ale toto je opravdu vždycky kožich. To znamená, že se do toho můžete navlít a bude v tom krásný teplo. Ok, tak dáme. Tak dáme, super. Tak si to zabijeme aspoň. A budeme mat teda. Další část seznam, co má ještě u sebe. No, má tam široký meč, mají tam lucernu, mají tam luk a mají tam nějaký takový mrazivý šípy. Ok, tak já se zabavím ten luk a mrazivé šípy, nech mám konečně tím stěhat. Ten plak mi byl na dvě věci. Já chci i ten meč, prosím. Dobře. A potřebuješ meč? Musím mít nějaký, který můžu házet. Já můžu útočit jenom malýma házecíma věcma. Ok, kolko má ten ruk, prosím tě, ten, aby jsem si to mohl zapsat. Luk, počítej, že to máš 4 plus 1. Ok. Ten široký meč. A kolko je tam šipou? Co to má být? Široký meč. A kolko je tam šipou, prosím tě? Jo, tady, dobrý, už ho vidím. Já jsem slapnej, pohodě, jsem ho dělal Já zapítám znovu. No tak on už se chlapec prostě ušel do oboručáku, tyjo. Hej, já zapítám. No počkej, to co mám já, tak je oboruční to. Hej, kolik je tam šípu, prosím tě. Myslím, je, jo, palice oboruční. Mhm. Takže nevím, kolik je tam šípu, já nedostanem odpověď prostě. Pohodě. A kolik tam bylo sipu, prosím tě, 3 si vravel? Dobrej, takže jste porazili tam ty dva dobrodruhy. Já sata. Dobrej, jste jim kožich. Hej, ty si vravel, kolik tam je těch sipů? 3 si vravel? Hej, no. Oba, aby jsem si to zapsal, děkujem. Že máme kožišinový kabát, dobrá. Okej. Já si hodím a... Hele, teďko venku začíná samozřejmě, jak tam jako bojujete, tak vidíte, že přituhuje počasí. A začíná být docela slušná kláda. Záme to táhle něm jasný. Takže bejt vám... Takže bude toho dimečku, který máme u sebe. Tak si hoďte jenom na odolnost. OK. Je. Takže to je D6, co? D10. A, 10, dobře. Žerváku já mám taky. Ty máš taky. Ty nemáš imunitu. Ty máš rezistenci. Rezistence je za polovinu. Dobrá. Takže násobíš to vždycky 2 svůj hod. A výdrž se počítá nebo nepočítá? Výdrž se počítá. Já nič nemám, já to mám jen akrobaciu a flex, asi nemůžem dělat ten bonus. Nemám. Odolnost má každý nějakou, buď... Nemám, mám nula!
Mám ti to ukázat. No tak to máš jenom 1D10, no. Ano, tak pak ano. Pokud nemáš třeba výdrž. Výdrž nemám. Já jsem si hodil a mám 6, to vypadá dohromady. Já mám taky 6. Já mám 110, to vydrží. Já mám 16, přeci už mám rezistenci. Určitě Lia a Monty, těch se to netýká. Tam ty dva si hodím, momentík. Ajaj, já tu umeznu, ještě mám o sebe ten šíp, tyvo, já mám ten efekt blází, tyvo. Ale vám je fakt jakoby hrozná zima. Ňuník, ten už má prostě normálně zmrzlej sopl u toho, u nosu. Ty díky tomu, že jsi takovej vyhublej, šlachovitej, dejle, tak ty už samozřejmě prostě to cítíš, jak ti to leze do toho morku kosku a oba dva máte jakoby za 6 životů dolů. Jo, tak já jsem mrtvej. Ajajaj. Nebo respektive nejsem mrtvej, mám minus 4. A minus 6 je moje hranice smrti. Myslím, nebo ne? Ne, to nemá žádnou hranici smrti, ty jsi jenom čistě jenom jako... Ty jsi zmrzlej. Ty jsi normálně zmrzlej, víte tam Ňuňánka jak brečel a jak mu jako ty slzy prostě jako zamrzly na tom obličeji. On nám zmrzlil. Rychle přikryjeme tou kožešinou, co máme. Máme kožešiny. Jednu připálenou a jednu nepřipálenou. Tak ho jak můžeme zakryt a zahřát. Kožešinový sandwich. Ano. A na mňa sa vysavete, dobré, já si písu. A na tady, Kevine, můžeme zkusit oblíknout, pokud se tak blbě, ten kabát, který máme teďka nově. No, tak jo. Ten kabát, jestli se na Bčkovou postavu, ty jako Ačková postava, to máš takový jako těžký, jakože si to tam jako tak, jako je to velký na tebe, jo. Když tam tak jako zabadle, i ostatní vezmou teda malýho Ňuňínka, který musí chvíli jako nechat, aby ho rozmrznul, takže teďko chvíli je vyřazený. A zkusíme do toho baráku, ne? Co jsme chtěli? Jo, zkusíme do toho baráku. Kto to bude Ňuňánka? Zamrzlo. Když tam vlezete, protože to Dale odemknul asi ty dveře, no. Tam vlezete, tak vyjdete k tomu papouškovi, že jo? Ne, do toho o domeček dál. Ne, o domeček dál jsme bravej. Jo, vy jdete o domeček dál, sorry, já jsem se zaseknul u toho. U papouška. Okay. Nevadí. Jdete dál. Papouška nakonec. Ano. Je ten další domeček, který tam jdete, tak je takový jakoby menší. Mm-hmm. A když se podíváte do toho, tak tam vidíte, tam je v tom bodečku je hroznej bordel, když se podíváte tím oknem. Juuu, to je jako doma. Jako připadá vám to tam jako, že je to jako u vás pokojíku. Ok, tak já zkusím teda otvojit dva. Mám si zase hodit? Ne, nemusíš, ty jsou okay. Otevřený, když je otevřeš, tak tě zavolí spousta věcí. Aha! Ty tomu nemůžeš pořádně uskočit kvůli tomu, že ty jsi v tom kožichu, takže tvoje reakce v tom kožichu jsou velice jakoby omezené, protože jsi rád, že ho jako neseš. A reflex mám plus 3? Ne, tak já budem zapadnout. Ale Monty, najednou se mu rozdáří oči, protože tam jako cítí, jakoby, že ten pach různých prostě jako jídel, zbytků, jako jo, že jenom si tam pořádně prohrabat v tom. Monty, co tam cítíš? Všechno a skáču tam. Skvělý. Ne, že tu čokoládu sežereš. Jasně vám to připadá jako barák nějakého kolektora, někoho, kdo jako sbírá jako hromadu věcí. On bude mít hráčku, určitě. Vidíte tam jenom sem tam taková nějaká ulička, která prochází někam jako, a nějak je to všechno zastavěný věc má, prostě neskutečný binčus. Můžeš se tam mít prohrabat? Můžeš. Skvělý, jdu tam prohrabat a hledám hračku. Já teda zkusím se dostat nějako jako spod toho, hám, pádí, podají se mi to? Jo, to se jako, že se vyhrabeš toho, jenom že ti to jako na poprvé jakoby zavolilo, protože jsi to nečekal. Okay. Každopádně hoďte si na postřeh, jestli chcete je prohledávat a hledat nějakou hračku. Jo, ok, já jdu na postřeh. Krása. 8. Takže plus 3. Já to nezmrzlej. Ale mě to pak došlo dneska. Tak, hádu. 9. Aha. Tak, co mají 8 a 9, tak tam nacházíte různé věci. To je třeba jakoby rozbitý panenky.
rozbitý prostě koníkové. Jako je to hračka, ale většinou už je nějaká použitá, nenajdete tam nic novýho, je to většinou něco takový, jako že to někdo vyhodil. A on to tam dal, ale jak tím probíráte, tak narazíte prostě nějakou osobu, která tam spí. Pod taky nějakýma věcma. Slyšíte, jak tam jenom, jak tam chrápe. A cítíte od ní takový alkoholovej odér. Jako spíní jako pod hromadou věcí nebo nějaký posteli nebo... No to nevíte, jestli to je postel, tam je spíš, jestli tam spí někde v papírech, prostě tam jako zahrabaná, jakože to, možná spíš někde zakopnul a ono to zavolilo, ale slyšíte, jak tam chrápe. Asi musíme potichu, aby jsme ho nezobudili. Tím pádem, jak najdu nějakou ucházejícně vypadající hračku pryšáka, tak ho zbalím. Něco takového tam najde, říkám, všechny jsou rozbitý teda, jakože většinou bytně tomu něco chybí, nebo to má něco utrženého, nebo tam je něco zlomeného, každopádně dokážeš to tam najít. Jasný. Pokud bych potkal něco k snědku. To zbytky tam taky různě najdeš, prostě je to různě starý. Ty jo, ten se dobře vychutná si to jasné. Už to nejspíš někdo před tebou jet. Najdu něco, co jako ideálně vypadá, jako když se z té druhé strany. Uvidím, jak aspoň něco jsem tam. Tak se dá žrat z dvou stran, můžeš žrat dva lidi. Jo, to najdeš, jako najdeš tam jako věci, kterýma se dokážeš. Jako byli jsme zvyklí. Jo. Monty tam nedělá jako nic jiného, než tam prohrabuje zbytky a... Že? Chudák. Monty, ty vole, ta se naže, ty vole, na tři... Tě? Na tři adventury. No, tak já rád. A potom, keď přijdeme domů, tak si víste, že Monty mu nič nedáme, jo? Že se už nazval dost. On se tak nechá. Jasné. Okej, já bych šel teda dál, ak tam nic není podstatné. Mě to sakra, že tady tam něco na té posteli, třeba polštář, deka. No, Vavel, že spí na papíry, tak o tom pochybujem. Když je ožrali, tak může spát kde chce, může mít klidně dětskou peřinu. Jak vidíte, že jste se tam prohrabovali, stejně jste ho nezbudili, jo, protože on tam fakt jako chrápe a víte, že docela slušně ožrali. Mm. No. Víte, má dvě dveře. Co? Běžte. Klidně otravujem. Že máka to teda zotravuju, deti. No, asi tak. Jo, váš budí. Ne. Je tam ta peřina a polštář na ty posteli? Tam není ani postel, tam nechází. Tam nechází jenom spousta jako různých věcí. Já jsem ti to vravil, že tam není ani postel. Já jsem si, že tam právě postel je na začátku. Tak ne, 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 není právě. Není, on vravil, že spí na papíři. Že tam jsou různý jako uličky a on tam někde chrápe zasypaný nějakýma věcma, takže... Jo, jo, okej. Okay. Takže odcházíme, snižáme hračku a někdo jsme něco snědlo. Jo, jo, jo. Uh-huh. Jo, okej. Okay. Ale dalo mi to nějaký život akorát, to jídlo? Jo, 6 životů ti to přidalo. Okej. Okay. Tak a já se najem. A jak jsem ty životy? Mi treba. Potom, po té zimě. Životy ne. A asi pokračujem dál. Ale potřebuje. Životy jako. Super. Já už beru sáně a jdu dál. Nějanek taky potřebuje životy, momentálně je na minus 4. Já ti zobemnu nějakou jídro, jo? Neboj. Nějaké ti schovám. Nějaká jsme vzali tebou dovnitř, aby se rychleji rozehřál. Rozmrz. Okay. Tak jo, kam jdete? No dalej, odum dál. Zase odum dál. Tak. Odum dál. Já jsem tu popůžko jiné, to vypadá jako nejhodnostnější barák tady ve vesnici. Ne, já bych to tam nejískoval, čak tam bude veľa osob. A hlavně ten papušek si myslím, že je živé. Okej.
Whatever. Tady jsme našli nějakou hračku teda, nebo no to byly jen ty rozbitý, jo? Mhm. Se počítáme. Máme hračku. Máme hračku. Máme hračku. Máte hračku. OK. Takže asi to... Když byste šli potom nahoru do takový tý věžovitý tý, tak to je spíš jen taková sípka. Tam jako nic moc nenajdete, tam najdete fakt jenom jakože zrní, anebo nějaký věci, které jsou uložené jako na zimu. Mm-hmm. Pak můžete jít do budovy, která je prostě to jsou stáje. Aha, tak tam nejdeme, tam jsou jen stáje, tak to nic. Tam nic nenajdeme. Tak odum dál. Ale já si myslím, že to pomůžky musím, protože jako to je jako jiný barák, kde by mohl být jako nějaký jídlo normální. Tak dobrá, pojďme k papouškovi, ale pojďme jediný. Mám, dobře, tak běž mám... tam a přines čokoládu. Dobré, tak já teda do toho kostela otvám dve a používám moju schopnost, která se má ticho srápek. Takže budem krátat velmi potichu, aby se toho papouška nezbudil. Ten papoušek ani nespí. Aha. Jak ticho šlápek je pozva na plížení, jo? Jo. Tam jenom jakoby vejdeš, aniž by tě viděl, slyšíš jenom debil, debil, debil. Aha. Tak to nic, to mi nevyšlo, no. Tak zkusím umět to teda papuška a povedat moje skupina, že můžu jít nuka, keď papušek, vole, žije. Laura, debil, debil. Já ho umlčím. Nemůžeš. A ty to jenom slyšíš. Buď ticho, ty blbej ptáku. Aha, to okay. Jsi byl zase koup, koupit si takovýho debila. Debil. Děkuji, jo, prosím vás. Já jdu za to. No. Dole je nějaká ta světnice, že? Jo. Takže tam bude i spíš jedna. Jo. Tak do ty chci jít já. Já zkusím umlčet papouška. A vedle papouška je stromeček a na tom je rozvěšený cukroví. A tam jdu zase já. Ne, já se napůjdu pozor na ten stromeček, ti tam nevidím čokoládu a potom to tam pustím Dale a potom tam pustím toho Montyho. No jako čokoláda tam i jako je pověšená na tom, protože tam jo. Jako odlitý z čokolády jsou tam odlitý nějaký jakoby figurky, ale... Bohužel Monty to viděl. Sakela. Takže nestihnu to zabrat, jo? Před ním. Schovat. Ale to nedokážeš očesat takovou rychlostí, abys to schoval před Montym, protože Monty ho to najednou jako hrozně zrychluje. Ale protože Monty... Tam... Ale Kevinovi stačí jeden, dva kousky sebrat nové? Z toho stromku před Martinem. To jim mohl stihnout, ne? No to jako stihne. Něco stihne určitě, ale dnes sebere určitě všechno, jako všechnou čokoládu. Okay. Nikdo nám neřekl, kolik čokolády. Nějaký čokoládu. Vesně. Akorát, prostě nevím, jestli Monty tě nechá, jako jo, odejít s tou čokoládou, protože to je jeho oblíbená. Já to zkusím s tou odejít. Jde to, jestli jí dobře schová, nebo ne? Já si to schovávám. Ne, já vím, že má rád bombóny, ale já si musím jako to, víš co, aby jako... Jakákoliv sladkost je dobrá. Přesně. Ale taky Dale ví, že to je jako... Když se můžeme profackovat a probudit. Takže tam jenom, nežer to, tlusťochu, nežer to, tlusťochu. Okay. No, prdele, nech to, hejdět jsem se asi s šéfikovi. Nebo tě šéfik se žere. Je tam nějaká věc, kterou bych mohl hodit po tom papouškovi? No ty můžeš hodit, co chceš po tom papouškovi. Můžeš hodit aj tu květku s tím papouškem. Jako... Prosím, neházej. No dobře, no. Tlusťocho. Jo. A se zezora, ty debilní ptáko, už buď sticha. Debil. Já bych šel zase dál. Já bych jsem taky šel dál. Já si myslím, že Leia s tímto asi rozploží jako velmi rychle, jako charizmu do prdele. To jsem si pak, dobrý nulovou, to je dobrý. Vyjde nahoru a prostě odřejmě se ta, chcete toho popouška zbavit do prdele, když vás takhle otravuje. Goblin! Goblin, do prdele!
Si nezmrkneš na tě, uspím. Dobře, uspal zo. Kudá. Jako vždycky. Kámo, já jsem to na začátku předpovedal. My tu polku vesnice, a o tu vesnici uspíme, umrátíme, ještě podpálíme, vole, a už to bude ideálka. Teď to je jedno z řešení, jako, tak se nabízejí v pohodě. A já si odnesu peřiny, které tam určitě budou, minimálně jedny. Jo, jo, ty budou. Okej. Okay. Ale veď peřinu máme, byl ty je to, postále. Spíš nějaký polštáře. Polštáře, to je jedno. Okay. Tam byl taky. Protože jak to ten řval, tak najednou ještě z dalšího pokoje vyběhla prostě další jako dvě děti. Tati! Tati! Dinek spí, bubani. Já vás budu popouštět. Goblin! To je goblin! A goblin! A tati! Tati, stále! Dobre, čím? Zvratný, aby se zvolá hned postělky. Tak když tam prostě brečí, ty si mají děti, úplně se tam zhroutí psychicky. Aj, aj. Psychicky je hodím do pokličku a zavřu dveře. Tak jo. Chudák děti. Zespoň si debil, debil, tlusťoch, nežer. Já pojdem Montymu, zožel toho papouška a umlč ho, prosím tě tým. Zožel ho, já ti to pomohujem. Ty jsi říkal, že ten papouček je na stole? Ne, má je v kleci zavřený. A ta klec je na stole, nebo kde je ta klec? No, ta klec je na stole, no. Dokážu nějak vylíst na stůl? Ty jsi jako dvojnásobně tak velký jako ty ostatní, ty jsi skoro Bčková postava, že jo? Aha. No dobře, tak vemu tu klec, hodím ji na zem a zašlápnu toho papouška. Já si hodit po těch dětech. Dobře. Já to zní jako velice vánoční, jako ten, jakože vánoční zvyk. Čupání půjde po papouškách, tyhle. Zemáku, co jsi to vymyslel? Ty jsi nevymyslel... Kamo, Zemáku, ty jsi nevymyslel vanshot. Ty jsi říkal děti. Že jo, nahoře jsou děti. No. Jako, ale já vlastně, ale... když si půjdu cest, takže do toho pokojíčku, já se vlastně zastaví. To jako zamyslně říká, ale to byly děti. Jako, otevře ty dveře, jako kde do toho pokojíčku. Jsou tam nějaký plyšáci. Jo, jsou tam hračky, jo. Ale na co další hračka? Vyměním tatínka za plyšáka. Tak jo, tak si ho mám. A taky jednoho neokupenýho. Jednoho plyšáka. To je jedno, mám si všechny. Já si vezmu jednoho a dám tatínka do kuchličku. Dobře, jenom tam natlačíš. A teďka tady poštáš. Třeba z tatínkovy ložnice. Kdo si můžeš vzít peřinu a polštář? A je tam jenom jedna peřina a jeden polštář, nebo měl i ženu? Ne, ženu neměl, ale měl tam dvě děti. Jo, to bylo ještě ty postav. Taky peřina, peřinu a pouštář. Já jsem na to myslel, chtěl jsem, že ty rodiče vám líp. Tak ještě vezmu toho pobočku, ještě potřebuji pouštář. On je vdovec, protože jeho manželka zemřela tragicky. A chudák. Předchozí goblini. Zabijí ho goblini, přesně. A co se to byla ta vonku, to s tím lukem? Chtěli mít hezký Vánoce aspoň teďko, jako víš co, poprvý bez maminky, ale... Hele, Zemáku, ty jsi nevymyslel Vánco, ty jsi vymyslel brutálnu věc, kde budeme zabíjat. Ale přišli teďko o papouška. O tatínka. O hračky, o tátu, vlastně. Tatínek omdlel, jako byl omdlel. Já si myslím, že ty děti až vyrostou, že to budou lovci goblinů a že vás budou vymlátit celou tu bandu v té jeskyně. Hej. Čili tak poněm. Kde máte maminku? Maminka umřela. Tak vy jste takový šikovný malý goblinci, akorát jste jako jinak barevný. Koukej, já mám takhle barevný rameno. Nechcete být goblinci s náma? Já vás uděláme zelený. Oni nás tím říct se mohla přebarvit na zeleno. Já vám budu dělat maminku? Nebo starší sotičku, můžete si vybrat. Ty tam jsme úplně srdce neměli, ty mají to úplně, jsou si jako rachy.
Zabel, kamo ten pošta a padaj pleč, nechaj jich tam. No dobře, no když jsi špory, že mi dáte. Zbyru požař a odcházím. Druhej. Jo. Okay, takže to máme hotovo, teda ty postavy. Takže máme, jestli čtu dobře, tak máme. Tak nám chybí už jenom župan. Jo. Ano, neměl tatínek na sobě župan? Mohli bychom se pozvat, či ta jeho vancovka nemá někde schovaný župan. Ne, neměli župan. Ani jeden. A, škoda. Tady na mění koupelnu, to je nějaký velký barák, který vypadá jako z koupelnu. A já si myslím, že to bude ten kruhovej dole. A byl určitě župan. Nebo v hospodě byl župany, hele. Určitě. Určitě, můžeme se pozvat. Protože to je wellness hospoda, jako. Tam mají i bazén vevnitř, jako víš, takže, a fitko, takže tam určitě bude už upany. No ty si koupili papušek, už nemají na župan. A jestli ten župan asi budete muset vyrazit prostě k tomu, ke starostovi, ten ho má. Tak jdeme ku starostovi, jdeme umrátit starostu. A to bude ten kruhovej dole, že? Ten domek je naproti hospodě, ne? Jo. Já myslím, že jdeme ke starostovi. Jdem vyplatit starostovou rodinu. Teda co? Zase. No, že, když tam nahlídnete oknem, tak tam vidíte, že tam je jakože docela jako hezky je to zařízený. A vidíte, že tam je taková jako velká sedačka. On tam vidíte, jak tam županu zabalený, prostě velice tlustý starosta, tam prostě leží, má ještě si takový jako čepec s tou bambulkou. A hrozně chrápe. A vedle něho si všimnete obrovskýho prasete, který chrápe vedle něho. Na podlaze. Už jsem ho rozmrz? Jo, už si rozmrz. Hej, hoši, já mám nápad. Co keď tam půjdu, zkusím se tam přiblížit. Oni obidva já spia, to půjde. Seber mu ten župan a zdrháme. Tak jo. Tak zkusím se teda použít moju schopnost konečně ticho slápka. A přiblížit se ku němu. No. Podavil jsem mi to, alebo? Navíc podle mě budou zvyklí. A hoď si na plížení. Na plížení, okej. No díky ticho šlápkovi máš +2 k plížení ještě. To je 6, 10, 6. 1d10 plus tvoje obratnost, plus tvoje plížení, plus tvůj ticho šlápek. Jo. Takže plížení a plus ticho šlápek. A to je plus ještě 2, jo? Jo. Okay. No a obratnost. Obratnost nemám. A mám. +3 ještě, vidíš? Ďakujem. Okej. Okay. 17. Tak to je dobré. To jsem se plepíš, jo? Wow. No to sundal jsem rovnou z těla. To i to prase ustalo jako. No, takže jsi tam proplížil až k němu. Dobré. I to prase pořád spí. Okay. To taky chrápe. Já zkusím... Starosta taky pěkně chrápe. Já zkusím opatrně z něho sundat ten župan, aby jsem ho neplebudil. Tak to si hoď na sílu. Jo, tak to mám minusové, tak to je zajímavé. Takže zase... Starosta je tak 10x těžší než seš ty, takže... Velikost chce. Můžu dát požehnání, takový to... Požehnání zaru, aby měl +5. No to můžeš, no. Můžeš, no. Tak máš +5. Tak ďakujem. Tak jsi mu ho dal to požehnání zdaru. No, no to je. Já tak jako rozsvítil asi, no ne, já nejsem kradek, nejsem rozsvítil úplně pasičky. No tak, já jsem se na ně usmál, udělal jsem na ně hezký obličej a on se najednou cítí líp. Okej. Okay. Dobře. 11. Tak to je málo. To prostě neukáže z něho vytáhnout, on je tak těžké, jakože si se to s něho snažíš prostě nějak jako sundat, ale jako ten žumpal jen tak nesundáš. Ty ho potřebuješ postavit, sundat z něho ten župán a znova ho posadit, že jo, jakože.
A keď sa prejdem, nevidím nikde inde ako druhý zupán, alebo tak odrožený nejaký zupán. Má ho na sobě. Tyvo. Tak ja ho skúsim teda postaviť, no. Ale když přehodíš 20, je to tvoje. No zme. No tak to môžem skúsiť, no. Ale pochybujem sám o sebe, ty vole, teraz. Takže D20, jo? Ne, D10, ale... To nedáš. To nedám. To nemá smysl. Ty to sám nedáš. My ho vidíme nějak skrz okno, nebo... Vy ho asi pozorujete skrz okno, no. Vidíte, jak on tam zápasí prostě s tím tlusťochem. Jak se to z něho snaží nějak stáhnout, ale samozřejmě úplně bez, jako bezradně. Tak mu jdeme pomoct, ne? Otoči na ostatěřu potichu dovnitř a zavřete dveře. Jo, všichni půjde pomoct. Jsi si jistý o té části potichu? Musí být jako? Stačí, když budeš mlčet a vejdeš dovnitř. Už jsou otevřený dveře, stačí jako jenom nemluvit. Ach jo. Já zavírám dveře. Já teda dojdu úplně před něj. Se na něj jako podívám. A ze všech sil zařvu. BAM! Ty chvíli, víš co, on chrápe dál, že jo, ale někdo se probudil. Tak bylo prase. A vy jste si všimli obrovitánskýho obrazu, který je na stěně. Na tom je namalovaný to prase a dole napsáno Pygmalion. A jako v té chvíli neuvidíte, jak to prase prostě jenom tak otevřelo ty očička, ty malý prasečí, že jo, tak vás zaměřilo. Stouplo si, tak má se takový ty jako rozjetý nohy od sebe, že jo, teďko vás se začalo prohlížet, ne úplně. A já. Protože Pygmalion totiž nejlepší hlídač celý psy. Ani žádný psi se na ně nehrabou, jako, protože prase Pygmalion. Tak máte nějakou šanci něco dělat, protože to si vás jako čekuje svýma prasečíma očíčkama. Okej. Jen po hlavě. Okay, tak já mu dávám zase výhodu plus 5. Tak kolik jich máš těch výhod, ty jo? Ještě dost, měl jsi mi docela dost přízně, já mám to s jenom 2. 3. Máš 15 přízně, můžeš jich dát 5, jako. No, tohle to je čtvrtý. No, čtvrtý, ale on to ani nepočítá totiž, víš, on dává jenom prostě... On hraje na kompu a jediný, co dělá, prostě, hele, tady máš přízeň, tady máš přízeň, tady máš přízeň. Já nevím, to nepočítám, ne, ty vám. Počkej, šestka na kostce první. Druhá. To je jednička. Je to 13. 21. 26. 4. Vyhráli jsme. Ještě to je překvapený prase. Co určitě nebrání. Do základní obrany prase to je. Ale 6. No. 6. Zdý. A 3. Zajímavý, to je štěstí. Takže to je, takže to máme 12, 15 a jo. No já jsem na nějakých 18. 18, jo? No. Jsem měl 13, 21, 26 plus 4. Plus 5, jako počítáš? Plus 4. No a on ti dá ještě ten bonus. Ale já mám drtivý zranění 4 jenom. Je, ale OK, já do toho to ještě můžu přirvat. Drtivej útok, takže ještě 5 zranění navíc, takže plus 9, takže 35, ty jsi měl 18? No já měl 18 obranu, no. 17 životů, to je. A ještě nezabudni na ten jeho bonus. Rozdíl. To už je započtený všechno v tom, okay, už v tom je. Okay. Tak pádám. 17, ten rozdíl. Tak jo. Tak jsi to do něj napálil, že jo, prostě fakt jako masivně jsi to do něj napálil, ale to prase je tak tlustý, že čím větší silou do něj bouchneš, tím větší silou se ti to odrazí zpátky. Už jsem počítal. Hoď si na obranu. No. Utočí na tebe 35. Ty vole. Kámo, ty skápeš. Kámo, já zahraju jako sorry. Ne, utočí na tebe polovičním zraněním. Okej, okay, no.
jsem bezvědomý. Aha. Tak já zkusím navrhnout Montymu, nech postavit toho starostu, že to budeme tady zupa. Jakmile si prostě tohleto, jak jsi zjistil, že ty tupý zbraně na ní nejsou úplně jako úplně vhodná zbraň. Okay. To ti proběhlo hlavou, ještě než si jako vypadnul, když se to vracelo zpátky k tobě, jak ti proběhnul celý ten život tvůj. jak jsi bral ty svačiny, jak jsi šikanoval, že jo, na škole. Goblinní škole teda jsem chtěl říct. Ano. Školce. Školce, goblinní škole. No já vám mám... To prostě prostě jenom poklepalo, že jo. Já povím Montymu, že nech zabere starostu, nech mu zabere ten zupán a teda, no zupán a že zabereme toho padrého chudáka a bežíme plec. Tak já chápu, že jsem dobrý, ale zase tak asi ne úplně. Tak to zkus. Já ho sám nezvednu. Zkus ho to. Play sakrát ozvalo, když padala k zemi. Meč. Že si říkáte, proč dělal tu kozu, ty když padnou k zemi? Přesně. Tak co to jás, no? Můžeme ještě hrát, nebo už prase budeme mít nějakou akci? No hraj, co děláš? Co já dělám? Já chci otáhnout Liu někam za křeslo třeba. Dál odprasete. Dostanu o to. Otáhneš. Pro tebe je Lia vlastně lehká. Takže... takhle zvednu. Asi to. Je tam někde třeba nějaký jídlo? Je tam jídlo, je tam spousta jídla. Kimonorvy. Douvili. Nebo jakože třeba i potom, jakože třeba i pod tím starostou vidíš vedle, že tý jeho sedačky se válí na zemi jaká rozbalená čokoláda. Ale tak čokoláda. Vidíš tam i mísu. Takovou jakoby kulatou mísu, která je plná bonbónů. A kde je ta mísa? No to je tam kousek na stolku. A Monty hned po to hlášuje. Tak já si vylezu na stolek. Okay. Já zkusím uplatit to prase nějakým jídlom. Zobere si to jídlo. Tak ne. Tak nic neskusím. Nic neskusím, chápu, písu si, poznamenávám. Ne, naopak, teď můžeš udělat všechno. Přesně tak. Teďka je PJ pryč, takže my jsme vyhráli, už zabili jsme starostu. Zabili jsme starosty, prase. Pejsek! Pejsek! To je ten prase. To je ono. To je to útočící prase, který tam proti vám stojí. Pejti. No já zkusím uplatit to prase jídrom. Snažíš se uplatit jídlem. A co jí dáváš? Co dáváš tomu praseti? Něco, co prasa má rád. Já nevím, co má prasa tak rád. Prase má nejradši šunku. No tak šunku, zostav. Gobliny. Prasečí šunku, to má prase nejradši, protože to je úplný kanibál. Dobře, tak mu ponukám teda šunku. Zostav. Co mu dáváš? Šunku. Dáváš? Šunku, šunku, šunku. Ne, šunku nechce. Úplně na tebe čumí, úplně víš, z těch nozder, jak tam prostě jako budeš šlehá prostě ten jako ten... Tak zkusím najít něco, co by mohlo být jako zelenina, jako mrkva tak. Najdem něco také. Víš, vybíráš, vypadá to, že to prase je činá tím naštvanější. Sakra. A teda nenašel jsem nic jako zeleninu, jo? No jako zeleninu tam najdeš, ale jako to prase na to vůbec nereaguje, to on nechce. Tyvole, co by mohlo být sjet prase, tyvole, okrem zeleniny.
Tam jako vidíš na to, že prase reaguje na to, když mu něco nabízíš, ale co mu nabízíš, tak to jako činá tím víc sereš a sereš a sereš. Ty vole. Třeba je to masožravý. Je to masožravý. Prase. A já jsem... šunku, to taky nechce. Jako. Dává jsem mu šunku, jo, to nechce. Taký obilí to chce. Obilí. Zrní. To tu nenajdeme, se bojím. Nebo záleží v sípce. Divoký prasata žerou třeba i maso, ale hlavně žerou různý jako věci, jako třeba ořechy žerou, různý zrní hrajou reálně. Jo takhle, tak já zkusím pozorit, že tam nesou orechy, no někde. To máš pravdu, ty ve. Když přemýšlej trošku, jako na zeleninu reagovalo, maso nechtělo. Co bys mu takhle dal? Bombony. Čokoládu. Ne, ty jsi moje. Ale poděl jsem. No veď. No, dobře, jednu. Tak já mu zkusím teda nabídnout tu čokoládu. Když mu nabídneš čokoládu, tak víš jako nedůvěřivě, že na tebe kouká, ale hoď si... Máš nějakou znalost přírody nebo něco takového? Mám iba charisma. To je přesně ono. Mám iba charisma, nic víc. Hele, no hoď si na charismu. Tak jo, takže jde 6? Jde 10 plus charisma. Okay, okay. Takže 10 plus 1. Okay, hádžu. 2. Ještě jsem už hodně nemohl. Mně se není tak zašle byl špatný asi, co? Hele, snažíš se samozřejmě to prasák je tou čokoládou. Pena, vem si. A víš, že to prase jakože sice jako hodně povokřál po té čokoládě, ale nechce si to od tebe úplně vzít jako. Tak já povím Nunánkovi. Nunánku, zkus to ty a podám mu to. Nunánek není tak jako kouká roztomilé. A zkusí k němu přijít a nabídnout mu čokoládu. Tady máš, zjistí čokoládu. No, tak si hodně charizmu. Kama, každý to já to vyzkouša. Ok, Montyho to nic nedá. Mám charizmu, myslím, že mám plus 3. Ne, jízda na svých děti to není úplně ono, co? To až potom. Plus 3. Já bych si mohl ještě dát to, ale ona spí, já takže nemůžu si dát plus staty. A sakra. Takže 7. 7, to ti stačí, víš, že to prase prostě k tobě přijde a začne si to čokoládu a začne si v tom chrochtat a začne ho jíst. Tam dojde, že to prase jako tu čokoládu jako nesmí, protože mu to asi jako páníček zakazuje. Aha. A vy z toho přesvědčí, aby si to teda tu čokoládu vzalo, že jo, protože jinak ono jako správně nesmělo, protože asi páníček se vždycky zlobože jako tlustý jako prase, takže. Mhm. Jenom on mohl být tlustý jako prase, ten páníček. Tak, může někdo tady, můžeš třeba Monty jít zkusit sebrat koži, jako ne koži, sebrat župan? Mezi tím, co tady prase je. No, když to všichni chcete, no tak to zkusím, no. Mám šanci to sundat, nebo? Já krvím prasátko. Hoď si na sílu. Já teda... On je skoro B, takže to by mohlo nějak mít třeba jednodušší. Já teda zkusím zatím, kým on musím dávat ten zupán, tak zkusím zobudit Ryu. Já jenom jsem vám říkal, že jenom byste to sundali, tak to musí být týmová práce. No tak já zkusím zobudit Ryu teda. Vy každopádně budete potřebovat Liu, protože Lia je tady z vás skoro téměř jako nejsilnější a potřebujete jakoby týmově jakoby sečíst ty staty, abyste se dostali přes tu 20. Nakrmil někdo tu Liu, jak jsem říkal, že máme nakrmit. Trikrmím prase momentálně. Já to zkusím, tak já zkusím teda ještě tu jednu čokoládu, co mám od toho Montyho, petou Liu, takhle ukázat. My čokoládu potřebujeme, my nemůžeme zahodit. Ale já mám ještě jednu, pletím.
No, tak jí, když jí tam jako nakrmíš, Liu, tak ona samozřejmě procitne, trošku jí tam profackuješ, což ona ti okamžitě vrátí. Aha, tak dík. Ma on hodí jen takhle, padaj. Jako Liu, můžete klidně se nakrmit jako jídlem, co je na stole, jen to by the way. Jo, jo, to nežere na čokoládu. Ale já s čokoládou není moc kamarád, to je spíš taková ta fitnessačka. Jo, takhle, tak já teda zkusím něco jiné, no. Tak zabijem nějakou sumku, co tam je na stole, tak toto petový, jo, znovu. Jo. Ona procitne teda. Ty dáš, ona procitne. Tak, tak. Tak jako, jak tam musí tu šunku, když ten nos, ten nos, jak začne jako čuchat. Veste. Kousne. Kousne jen tu slaninu. Dobre. Tak, zobudil jsem tě. Potřebujeme pomoc tím truštochem, ty vole. Monty to sám chudák nezvládá. No, jděte oba dva, já tady zaměstnávám prase. Jděte jim tam oba dva pomoc. Tak jo, dám mu pomoc, aj když já mám minusové staty, tak nevím, či vám moc pomůžu. Vždycky děláš minimálně plus jedna. Ne, já mám minus jedna. Můžete, si co pomáháte, můžete si sečíst veškerou atletiku, veškerou sílu, pokud ty máš minusovou sílu, přičteš minimálně plus jedničku. OK. A jeden z vás si hodí na D10, takže si myslím, že máte velkou šanci to snad překonat konečně, ne? Tak to bude háčat, kdo má největší šťastě, ty vole. A řekněme, že Ňuňárek vám může dát svůj poslední teda požehnání zdaru, protože... Hej, tak to hod na mě a já si dám ještě plus statý. Jestli to počítám ne. Dobře, tak... Jenom těma statá, než to spojíme s tím požehnáním, tak už jsme jako na 20. No, tak to máte dobrý. No a já ještě keď si dám bonus, že hodím plus 5, tak by to mohlo být ještě. No, protože počkej, vy máš sílu plus 3, ne? Ten má, Monty má plus 5. 2. Takže to máte 5, ty máš atletiku 5, Monty má atletiku kolik? 4. 4, tak to máte 14. Plus Montyho no, síla. No, to vám přidá plus jedničku a plus pětka k tomu, takže jste na 20, no, plus koska. No, plus koska. To můj takže ti pádem teoreticky mojí plus pětku vlastně nepotřebujete, když je to 19, a kdybyste hodili jedničku, tak to vyjde. A dvojku bychom museli hodit. Takže jako, já to klidně hodím a třeba padne jednička a bude prděl. No, jestli padne jednička, tak vás každopádně, jak ho zvednete, tak vás zavalí, že jo? Okay. No, jasně. Takže potřebujeme co klidně než jedničku. A je to osmička. No, tak to je v pohodě, škoda. Mohli jste být zavolený a ocitnout se mezi jeho špekama, ty jo. To bylo by vám. Tak hodně nás cvrýkat. Tak popište mi, jak to děláte. To je jako že to si také zvednete jako koskama je sice fajn, ale tak mi řekněte jako ten váš, jako ten postup, jak jste, k tomu, jako, jak jste to dokázali. Tak jo, já. Tak vlám. Mám já? No, pravdu. OK. Hele, já myslím, že já a Monty ho chytneme za ruce v podpaží. Ostatně nás budou podepírat a tahat případně jako za prstíky jeho, za špeky. Tak ho postavili, pak mu rozvážeme župan. Ten mu slíkneme v jednu ruku, druhou ruku. A to prase je někde vedle něj, ne? No, prase tam stojí vedle něj, ale debužíruje si čokoládu. Skvělý. Tak já potom strčí do toho starosty a schodí ho na prase. Okej. Okay. No, oni jsou tak váhově asi tak jako stejný, já se to nevím jako jak velký efekt, takže... To nevadí. To prase je možná i o něco těžší, jo. Kdyby bylo těžší, jako... Furt to zpomalí. Každopádně, když jsme slyšeli z toho županu, tak jste zjistili, že on je fakt dole jako prostě úplně celý nahej, jako v tom županu. Ale naštěstí není nic vidět prostě, protože je tak tlustý, že vlastně všechno jako, že všechno... Okej. Okay. Vidíme akorát tu čárku mezi prdelí. To je pořádná čára jako jo, takže... Okej, okay, bereme teda župan. Bereme župan, schodíme ho na prasa a jdeme do pryč. Tak. No. Beru mísu čokolády sebou. Jasně. To je mi jasný. A keď bereme Nuňanka, padáme do té jaskyně, máme už jen 20 minut, ty vole. Ano. Nuňánek naskočí třeba na Montyho, protože ten se ho nevšimne úplně nejvíc. Nebo na Liu, to je asi jedno. To je jedno. Hlavně neskáču na mě, prosím. To je jedno, vy mě u každého mě uzvedete, já jsem vlastně A1.
Takže no, úplně jedno, jestli... No jasné, a já mám ten zupan ještě na sebe, takže nemám by si na mě. Ten zupan jen tak unesu furt. Já jsem zavolený třeba v peřinkách pořád pro jistotu. Jo. Ano, ano. Takže... V peřinkách teď je odneseme. Okej. Okay. A jdeme do té jaskyně takže... teda. Máme všechno, jestli se nepletu, ne? Jo. No ano. Mělo by to mít úplně všechno. Nasednete na sáně a vydáte se po svahu stříc vaší jeskyni. Yes. Samozřejmě goblinní král je velice potěšený, protože jste mu přinesli všechno, co on chtěl. A on vám totiž jako vůbec nevěřil. I pár věcí navíc, co ho přinesli. Každopádně efekt bylo to, že jako vesnice potom posílila mnohem víc jako své hlídky. Kámo, my jsme polku vesnice pozabíjali, polku vesnice. Vesnice se pomráčili, prostě zbyli, ponížili, vystrašili. Tak. Tristan, Izolda, ty se na to úplně vykašlali, prostě nějaký dobrodružení, jako ty se začali normálně farmařit a... Dobře, a stali se z nich pěstitelé tuřínů. Nádhera. Ode mu vůbec někdo tu babku, nebo to tam je zamčená? Ta babka tam je zatvojená. Ta je furt zamčená. Babka tam těžko říct, prostě, no, jakože... Že jsem mám mrtvou kočkou. Jestli neumřela, tak tam plete doteď, jako jo, takže... A hladí svou kočku. S tou mrtvou na chvíli, jo. A ta kočka takhle vyčichne, že jo. Nejdřív se nafoukne, pak bouchne a pak už to vyčichne, jako tam... tam... A někde v tom procesu babku trefí šlak, protože je umře kočka na klíně. Každopádně jste jako gratuluju k vašemu vyřešení vánočního questu jako za gobliny. Vzali jste to opravdu netradičně, jakože úplně jinak než ta předchozí skupina, která to vzala spíš jakože ta fakt jako nikomu extra jako neublížila. Vy jste to vzali fakt jako hodně na sílu. A my jsme i si to blutali to, víš? Vy jste fakt jako šli tou brutální cestou, jakože fakt jako jste všichni po hlavě a jedu. Tš. Cesta jako cesta. Takže to bylo čistě jako na vás, protože tam samozřejmě, jak jsem tam dal Liu, měli jste zbraně a tohleto, takže se s tím i takhle nějak jako vypočítalo. Takže gratuluju. Děkujem. Jak se dá jinak udělat tak, aby jsme tam, aby jsme začalo získali, byste, aby jsme museli někoho mlátit, jakože třeba bychom šli fakt jako stealth hodně, že bychom se jen vykradli, nebo jako... Musíte to udělat... Slavek nám to prozradí, ten takhle šel. No, to takhle šli, to je ta skupina, no. Ty se snažili fakt jako tomu jako co nejvíc jako vyhnout a spíš na to šli fakt jako chytře, no. Slávku, jak se to udělali? To uděláš chytře, bez toho, že by se musel mlátit. No. No, to je jednoduchý, třeba se schováte za peřinu. Jo, to nás nenapadlo. Dává se. My jsme prostě jsi brutálnou cestou. Máš mě ještě vypálit, ty vole, ten... Ničeho se nebojte, my jsme tam taky měli rvačku, protože rvačka tam byla vyžádána, že taky jsme se rvali. Jenom jsme teda nezabili kočku. Možná. No vy jste jí dali jenom kejchací prášek, ona se umlátila o stěny, tyjo, ale jako... A ty jsi neříkal, že umřela, ale jenom, že je bezvědomí. Babce vám úplně dá rukavice. Protože ono tam ještě, jak jste si házeli tou desetistěnkou, tak vlastně jste si házeli z tabulky jako dalších věcí, které jsou ještě jakoby jako jiný. A oni museli třeba přinést spodní prádlo, palčáky. Jo, zase jiný věci, jo. A právě, že třeba ty palčáky oni si nechali uplést, jo. Takže tam museli babču přesvědčit, protože ona permanentně plete jenom šálu. Takže když chtěli rukavice, tak ona to se změnila potom na ponožky a pak zase šála a už jela, jako jo, se šálu. Takže oni museli fandit a furt jí připomínat, že chtějí palčáky. A využívali hlavně to, že Lia dokáže házet ostatní gobliny, takže právě házela třeba jakoby do okna, tam kde se třeba nesvítilo, nebo to a to, jak je hodili to a ono to vybrali a zase utekli, jako jo, takže to brali spíš takovou jako neinvazivní cestou. Jo, takhle. To mě napadlo taky, ale skrz to, jak jsme se bavili, že jako ňuňánka... A to dej sebe! Můžu prozradit to, že stejně jako vy, tak jsme se nenápadně vkradli do hokejnářství, aby ona to byla coolna, jo, takže... jo, tak... Začátek byl velmi stejný.
Jo, šli zadem, šli prostě zadem. Kamera, já jsem si myslel, že ten zadok, to je nějaké napojení na to, a prostě ne, to je nějaká kůvenská dílna, vole. Ach jo. On jako tohle tak brutalizuje, mě se asi už kopuje, protože to, že víc dělám píže než hráče a oni ty monstra jako nepřemýšlí dvakrát jako strategicky kolikrát. Nehraju jako moc jako lidský nepřátelé, spíš jako si hraju monster book a tyhle věci. No jasně, ale. Takže ty jsi měřil na strategiu, ty jsi šel prostě na sílu. Já jsem se vždycky chtěl zahrát válečníka. Mě třeba baví hrát válečníka, mě to je jako zábavný. Mlátíš. Já jsem zase se snažil, jako keď jsem si už vybral toho s primálem až kusok pobavit, ale... Nevím, možná sám PJ povedat, co mi to podarilo, či ne občas. No, mě to místě sekralo, tak to byla spíš moje chyba. To můžu teda říct, že náš Dale? Jo, Dale, no. Dale, tak ten byl teda úžasný, jo. Ten nás tam bavil celou dobu. On se hlavně naučil spoustu vtipí o tvojí mámě, jako jo, takže ten tam furt jel prostě, tvoje máma je a jel, tyjo, jakože. Já jsem mám připravený několik vtipov, ale prostě já jsem to vždycky chcel využít na boj, alebo na něco také, aby jsem mal prostě plus 5 ku tomu, chápeš? Já chápu, no, ale říkám na jeho furt, prostě to je prostě tvoje máma, je tak blbá, tyjo. A já jsem tam taky povedal párkrát vtip, že ta celá dědina je menší než naša matka. A takhle. Jo, takže to tam mělo takhle jako, takže tento párkrát tam dostal ten bonus plus 5, no. On si to teda vždycky trošku vynutil, jako smějete se všichni, že se všichni smějete, že jo, všichni se smějete, jo, já mám plus 5, jako je to jasný. A to jako funguje vždycky nejlíp, ale jako, já jsem nechcel nikoho nutit, takže vidíte, já jsem jistil zase na to, že pak vás pobavím, hej. Jo. To stihli, no. Ako stihli jsme to krásné, já si myslím, že tento one shot byl dobrý a podaril se ti. Jo. Ty souhlasím. Neříkám, na svěku se strašně překvapil tím adrenalinem, to souboje, jsem vůbec jako nepočítal takhle s tím. Jo, to je namáka, no. Já jsem to udělal tak, jakože to mají, prostě všichni mají tam nějakou zásobu něčeho, aniž by si to mohli doplnit, aby to bylo takový, jakože ať to si zkusí vyplácat, že jo, ono to je docela jako rychlý, jo, takže... Jo, tak v pohodě. Teď mě to jen překvapilo, takže jsem se jak idiot tady čárkoval kola v každém toho souboji. Jo. A to vymazal. A nevím, že jsem pak chtěl použít něco kloudnýho, než jsem si říkal, jo, já si nemám, jako... Jsem ty postavy potřeboval nějak tak jako, že jsem je prostě to, jak si jsem jako vymýšlel, tak jsem to potřeboval nějak tak jako ucelit. Jo. V podobném duchu, aby každá postava měla tam nějakou zásobu něčeho, z čeho si ona může jako vyplácat něco a... Na mezi se jsem nevyužil ten ruk, to jsem si poctivo ukradl. Příště no. Musíš vymýšlet nějaký one-shot, kde budu pokračovat tyto gobliní, vole, ale já budem mít ten prostě ruk a využijem ten... Takové výsledku, udělat z nich vyšší level, že už jsou třeba jako dospělí, to by nebylo až tak hrozo strašně těžké. Oni třeba s tím starostou jako položili na břicho, tak mu potom mezi půlky dali čokoládu a bouchací kuličku. A to prase samozřejmě, jak žralo to prostě tu čokoládu, tak potom jako samozřejmě sežrali tu bouchací kuličku, že? Tak to ty vole. To pak stáli všichni, ale. Kromě starosty. Kromě starosty, jasně, jo. Kámo. Jo, no. Zatiaľ sme ako dva, ako zatiaľ sme dve skupiny, nie? Zatiaľ sme boli dve skupiny a ešte bude hrať ako v úterý a ve středu. Jo. To som vedel, ako mňa to bavilo, ale proste chcel by som potom nejakú inakšiu postavu. Mňa proste ten Dale bol super, ale chcel by som potom dačo iné proste. Musíte, jako můžete se přijít poslechnout, jako jak budou hrát v útry, protože předpokládám, že to budou řešit úplně jinak, jako jo. No jo. A my jsme to prostě našli na brutalitu. To bylo podstatné. Jste šli na brutalitu. Souboj vlastně nemohl toho fotce nic dělat, on mohl že jenom házet nějaký malý věci, ale jsem neměl. A nebo mohl dávat jenom jako... Bonusy, jo. Pět, ano. Co tam vlastně, on tam má nějaký tři prosby, že? No, on má klidný spánek, nebudem tady spát úplně, požehnání z darů,
Potom má útok štěstěny, ale na útok štěstěny bych nejdřív potřeboval něco, čím útočit. Mhm. Vlastně reálně jediný užitečný, tam je prostě ten požehnání z daru a... No, to nějaký dojde spíš. Nevím, jak bych použil taky, jo. A tak, já myslím, že i za něj to šlo docela hezky všechno, jako to, jak jste tam ukecali toho hokynáře, že se vlastně nic neděje a pak ho omráčili, tak jako... Ano, jako, ano tohle se dá použít, já se použít jeho pasivní schopnosti, no říkám, že jako, když přijde na souboje, tak je úplně neschopný. Já jsem hrál za Chipa a on má jenom ty, on má to kouzlení a pak má teda knihu. A jako taky nemá žádný bojový kouzle, jo, takže... Musel jsem improvizovat. Ale ten klidný spánek je na kamaráda. On není o tom, že bys někoho jako uspal. No, to nikoho neuspíš, takže když už někdo spí, tak mu uděláš dobrý ten spánek. Jo. To je takový jako spole, který je tady je takový jako restovat tady úplně nebudem, nebo někoho přát hezké sny. Přesně tak. Dobrý, majte se, díky, že se to bolí. Někoho, třeba, tak bych a pozdravuj tě, Dajo, jo. Takže zatím. Nějak ohnout, ale... No, vždycky